Vítejte na startu Vidcastu s pořadovým číslem 208. tady u nás na Vortexu, ahoj kluci, můžu to říct? Pak už to ale nemůžu říct já, tak dobrý <laughs> den pánové. Dobře, čau, ahoj Honzo, ahoj Jirko, doufám, že je to dostatečné pozdravení zase, aby nám někdo něco nevytknul. Jsme na startu další... Já nevíš tu legendu, že Petr odešel kvůli tomu, že zde někoho neuměl pozdravit. Ano, přesně, uh, to tam přišla taková výtka, že už jsem přestal uh, Petra úplně zdravit. A, hmm. a Ale zase hlavně někde chápali ho přesně, mě mělo rozebírat to, jak mě tady Petr ponižuje. Ale uh, to se samozřejmě stalo, to je, to, je, to je podle pravdy. Každopádně, my jsme na startu dalšího vidcastu, který dle mého zase bude mít kolem tak dvou hodin, Vím, že by měl trochu méně než dvě hodiny. Uh, každopádně budeme si povídat o celý řadě zajímavých témat. Uh, já to vezmu netradičně od rozhovoru, což ale rozehraje i to, o čem budu mluvit já. Pozvali jsme si Filipa Krauchera z týmu Fialosoft, autorů Black Hole, ale teďka samozřejmě čerstvě oznámený hry Macho. Vy jste si z vašeho pohledu minulý týden mohli u nás na webu přečíst moje dojmy, protože jsem dostal exkluzivní možnost si zahrát jeden z úvodních levelů téhle hry. A do toho preview logicky se nedostalo všechno, historky nebo nějaké takové ty věci, které by v tom textu působily jako výplň, takže ještě se k tomu chci vrátit na ploše tohohle vidcastu. Pravděpodobně už to zařadil před ten rozhovor, abyste měli informace o té hře, a pak budete mít informace znovu o té hře, ale samozřejmě z pohledu Filipa, jak ji vyvíjeli, co se tam děje a co třeba museli opravovat po té, co tu hru oznámili. Velmi důmyslné, chválej. jo, já jsem si to propracoval. Co máš ty, Honzo? Tak je potřeba znát i nepřítele. <tok> uh, tada... <skrét> to to teda začal hezky. <tok> ale ale já... <tok> to neví, co padlo ve streamu. <tok> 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 OK. No dobře, kde kdo je tvůj třídní nepřítel? <tok> ne, nepřítel? No tak... <tok> Když se dneska zeptáš hráčů i třeba lajků, jaký jmenují herní firmy, tak všichni ti řeknou: ty EA, Activision, Ubisoft, Microsoft, Sony, a málo kdo řekne Tencent. Přitom to je podle některých parametrů největší herní firma na světě, takže potřeba si o ní trošku něco říct a představit si všechny ty jejich studia. Dobře, nebo nebudeme tady vyjmenovat všechny jejich studia, to bychom tady byli hodně dlouho, ale řekneme si zhruba to, co ten Tencent vlastně dělá, kam míří. Dobře. No a ty jsi si připravil co? Já to trochu odlehčím, pokud by tohle téma na vás bylo příliš náročný, tak u mýho si odpočinete, protože se budeme bavit o herních sloganech, nejrůznějších citátech a zároveň to spojíme s kvízem, ale tak jako to u kvízu ve Vortexu bývá, nikdo nic nevyhraje a maximálně ten co nebude vědět, bude pán jako blbec, Přesný, se poníží a, a už nikdy nesmí přijít. Ne, ale nejde zase o to někoho nachytat, je to jako zajímavosti a zbytek řeknu až v tom tématu, ať to teďka jako nepředbíháme. Super. Měl se v hlavě rodit taková struktura, jako že bychom mohli začít tím Tencentem, odlehčit to kvízem, pak dát to mačokračí, aby se to hezky navázalo na ten rozhovor a pak myšmaš. Souhlasíte? Kdo, kdo jsem, abych odporoval? No, no. Tak, tak, tak Rana nejmladších tady zasedla a řekla, že to bude takhle, jak jsem právě řekl, tak se pohodlně usaďte, nebo si vezměte sluchátka a příjemný poslech a taky pokuk. Honza nás lákal na to, že nás seznámí s čínskou společností Tencent, jedním z gigantů videoherního průmyslu, jak si sám naznačil z tvého pohledu nebo podle tvého názoru firmou trochu opomíjenou, i když já si myslím, že v posledních letech se to opovědomí o této společnosti zvedlo. Možná NetEase, který je taky velice velký, nebo velmi důležitý hráč, dneska přehlíženější. Každopádně ty se budeš věnovat Tencentu a seznámíš nás, předpokládám, i s tou jeho historií, nejen tím, kolik studií momentálně vlastní. Pojď, proveď nás tím, jak už tady Zdeněk předesílal, předtím, než jsme zapli kamery, není to poprvé, kdy se o Tencentu uh -huh. bavíme, ale je určitě dobrý si toto téma připomínat. Konec konců, tak, jako se často připomínají ty spravodajské aktuality ve stylu Tencent, už zase někde investoval, někoho koupil, někomu uh -huh. pomáhá, nebo si někde pořídil aspoň nějaký podíl. Uh -huh. Jo, Já se chci zaměřit ani ne tak na tu, na tu historii, protože, jak si říkal, zde o to napsal před dvěma lety, v únoru 20 článek to je to už roky. No, letí to, hmm. to. To, je uh -huh. to. Uh -huh. to Teda o rok Krásný, krásný, krásná práce, to je náhoda, Ten sen se narodil, ten článek krásný. ve stejnou chvíli, nebo tak. Jako takže jsem spíš přemýšlela tím, představit ten Tencent jako by tu jeho, řekně, strategickou nějakou část, nebo, nebo to vlastně, co on chce dokázat, co obnáší jeho biznis, kam míří. Mhm. A protože si myslím, že ty si řekl, asi velmi správně, že se o něm hodně mluví, hodně o něm slyšíme. Ale taky některé ty, ty věci, o kterých se mluví, jsou takové jako kritické. Velmi často třeba nevíme, kolik do které firmy investoval. Velmi často se vlastně o něm mluví jenom prostě, se, že přijde tisková zpráva. To znamená i ten jeho způsob operování, jo? to, jakým způsobem funguje, je, je velmi odlišné od toho, třeba jak Microsoft funguje se svýma studiemi, jak Sony funguje se svýma nakoupěnýma studiemi, jak je integruje do své do svý hmm. nějaký rodiny a ten cent je v tom taky do jisté míry zajímavý. No, jenom v rychlosti ten začátek, který teda byl v tom článku, ale Tencent není malá firma, byla založena v Shenzhenu před 23 lety, hmm. 1998. Hmm. Na, na Wikipedii je krásná fotka jejich sídla v Shenzhenu, nádherný barák. Musím hmm. říct, to teda, jako, jestli se pozná jako velikost firmy podle, podle baráku, tak na tom nejsou vůbec špatně. Samozřejmě Tencent je i v rámci velkých technologických čínských firm. Patří mezi tu absolutní špičku, možná není tak velký jako Alibaba. Já nejsem velký jako znalec čínského biznesu a technologií, ale jako patří tam mezi největší. Právě díky tomu, že vlastně několik aplikací nebo vůbec platform mm -hmm. mimo ten gaming, který, který provozuje velmi úspěšně, patří sem například WeChat, aplikace s 1,2 miliardami uživatelů měsíčně. Ještě hmm. jednou, 1,2 miliardami, to je fakt dost. To je dost, ne. Což je původně teda aplikace na, na posílání na messaging, uh, social messaging, to znamená posílání zpráv, nějaké videokonference, ale uh, už tam mají i e e-commerce, mají tam samozřejmě ten, ten sen kredit systém, kde jako každý ten uživatel je hodnocen a podobně, k tomu se úplně asi vyjadřovat tady nebudeme, i když to je jedna z těch, řekněme, věcí, ke který jde dát nějaký jako minusový znamenko. Další velkou uh, platformou ten je QQ, to byl vlastně webo webový portál, který si myslím, že byl na, na počátku aktivity Tencentu, uh, qq.com. To je dneska podle Alexi čtvrtý nejnaštěvovanější web na internetu. A co tam najdou? to tak, že zase... to byl, byl nějaký messenger původně, ne? Takový tučňáček. Přesně tak, je to jako sociální nějaký interakce, hry, hudba, mikroblogování, filmy, skupinový čas, hmm. takový, takový věci. internet v internetu, v podstatě. Dalo by se no, říct. No, ten, ten, já, já myslím, že se tomu říká super aplikace. Hmm. Jo, jasně, V rámci Vady toho čínského čínská tenistka, která hraje na okruhu WTA no, a chce říct, že, tě zprznil prostě <laughs> nějaký čínský <okručínskej laughs> náměstek, tak to se stalo, že jo? Ty já, jim, to věc, se nestalo, to, to je to, úplně to víc, nahodilý příklad. Jo, takhle. <laughs> Jakákoliv podobnost se mi událostmi je čistě náhodná. Jasně. E, tak ještě můžeme říct, že když mluvíme o ty historii, tak můžeme říct o tom, co se stalo na tom náměstí, že jo? V Číně, jestli chceš to jako takhle tady. Roz... Na jakém náměstí vůbec nevím, jakým <laughs> náměstí mluvíš a ta taška vůbec nesouhlasila. Přesný, jasný, to to tam, jíst, tam, a ten chlap tam nikdo nikdy neodložil. Tak jo, pokračujeme. Tencent Music, další další velká aplikace, hudební služba s 800. 841 miliony aktivními jo, uživateli. Ne, e, tady je zajímavý, že ten setý vlastní Spotify má lehce majoritní podíl a Spotify tam vlastní asi 46%. Aha. Takže mají 60 milionů předplatitelů, e, což je docela dost. On je to vlastně docela, protože to skáču, nechci do toho moc jako zasahovat, ale vlastně ne, je to takový jako pěkný příklad toho, jak jsou soběstační, nebo jak ten trh je prostě nastavený tak, že neříkám, že by nutně nepotřeboval to okolí zvenku, ty věci, které prostě my používáme běžně, jako ty největší aplikace, ale že se prostě jako vystačí, že ten, že ten trh je na takhle naučený. Zároveň to asi i spadá do toho, jakým způsobem k tomu přistupují. Tu jste zmínil ten kreditový systém, nějakou regulaci, mm. kontrolu toho, co tam vlastně probíhá za obsah. A vlastně jako vidět, že oni si fakt jako úplně v pohodě s tímhle vystačí. Nevím, do, ne, do hlavy běžných Číňanů, mladých lidí, kteří to používají, nevidím ale jako, vlastně mi skoro nepřijde, že by se měli cítit nějak omezený ve smyslu té nabídky jako těch věcí. Máme prostě filmy, seriály, myslíš, že... Tak sítě... jasně, myslíš, to, ten, ten jejich, roz, jejich rozkročení, že mají jako ten biznis jako velmi jako diverzifikovaný As... a mají vlastně... A že ho mají vlastní, tak, že, tak že je to jako jejich, je to prostě... No. Já bych to přelnal do jistý míry k Microsoftu. Protože Microsoft má jasně aktiva jako herní gamingu, je vidět, že na ně docela hodně jako tlačí, ale jeho příjmy jsou diverzifikovaný, podniká prostě v jiných oblastech. To určitě, ale já jsem si myslel v tom ohledu ty saturace toho, jako co hledáš na internetu ve smyslu těch sociálních služeb, zábavy a tak dále. Že vlastně jako Microsoft, ti neposkytuje prostě celý balík prostě jako alternativu Facebooku, alternativu Messengeru, alternativu Netflixu, alternativu jo, jo, Spotify. Tak v tohle pohledu máš jo, pravdu. No, že určitě. jako prostě, a to je vždycky pro mě takový hmm, jako zajímavý hmm, tohle hmm. sledovat, jako, no, takový ten výčet toho, co tam prostě ta Čína má k dispozici, ať už zatím stojí ten cen nebo, nebo prostě jiný společnosti. A jak, jak uzavřený to vlastně může být? A je to takový jako zvláštní, že tam jako ta, ta, globalizace tam jako není v tom pohledu. Těšen. Jasně, no, no, já si myslím, že to slovo zvláštní je dost klíčový, protože prostě je to Čína a vůbec to, jak funguje Čína a i ten herní trh tam je pro nás jako zvláštní. Jo, je to, je to Až jiný. Tak, řeknu, ne, jo? tak myslím, že se k tomu ještě pár Žeči, těch, ne... jako, když devět měsíců nepustíš na to Přesný. žádnou novou. Hru. No, no, no. no třeba. Tak. V <laughs> uh, tomto článku bylo, bylo výborně schrnutý, no, aspoň myslím, že tam zmiňoval detailně ty, ty, první hry, které byly spojeny mm. s tím QQ. První hrou úplnou bylo QQ Tank, v roce 2004. Brzy vyšly hry jako Dungeon Fighter Online nebo QQ Fantasy a to bylo teda někdy vlastně před 20 lety už, v 2004, takže prostě 16 let. No a dneska, 2021, minulý rok, měl, měl ten cent 112 000 zaměstnanců. 112 tisíc. Pokud se nepletu, tak Activision a EA mají kolem 10 tisíců embracer mám přes teď to, 12 možná Máma, 12 embracer. 14 a nebo 12 vlastně asi teď sto, sto, nějak no, čoval, tě... takže víš, to nějak zjišťoval, Jo jo, má přes 12. No, takže pur to je vlastně desetina, desetina mm. toho, co, co má ten Zase, Tencent. Ja. Jo. No, uh, ve čtvrtém čtvrtletí 2020 měl ten cent herní obrat. To znamená obrat pouze z gamingu 6,7 miliard uh, dolarů mm -hmm. a vlastně ty, ty údaje se trošku jako liší, to, ty žebříčky se liší, ale dá se říct, že podle tady toho hlediska je Tencent vlastně největší herní firmou na světě. Kdyby mm. se to srovná, Microsoft, prostě obrat Microsoftu, obrat Sony, jo, ty, všechny ty firmy, i Tencent má aktivity uh, i v jiných oblastech, ale jako mít 6,7 miliard za jedno čtvrtletí je, je jako velký úspěch. Mm. Většinu z toho, 32%, spadá na online hry. A velká část na Čínu. To znamená signifikantní, ale no, velká část prostě obratu, uh, herního obratu Tencentu je, se furt děje na jejich jako, vlastním trhu. Tam je ta dominantní. A to jsou samozřejmě hry, kterými ani jako podle názvu, nebo možná Jasně, my, my si my jako je... zhruba jako ani my si je známe a pamatujeme, mm -hmm. ale nikdy mm -hmm. jsme je třeba viděli, ale vlastně rozhodně jsme je ani nehráli. To je Moba <coughs> Honor of King, mm -hmm. ta byla spuštěna v 2015. Mají tam vlastní verzi PUBG, to je Peacekeeper Elite, to je přeskinovaný PUBG Mobile. Uh, a mají tam samozřejmě League of Legends, která, mm. která v Číně funguje. A to je vlastně, že oni vlastně, to vlastně 100% Riotu, takže tam jako fungují. A to je zrovna hra, která nemá problém jako fungovat i na tom, v tom čínském publiku. No, ale není to jenom ta Čína. Dokonce 25% herního obratu se dohrává, odehrává mimo Čínu. A tenhle podíl velmi rychle roste, což se děje jako. Jednak organicky, nebo jako prostě vývojem mm. trhu, a jednak pochopitelně tím, co tady naznačil Jirka, tím, že no. vlastně byl devět byl měsíců, byl zavřený ten čínský trh, respektive nepouštěly se tam nové hry, což znamená, že tam tisíce firem odešly z trhu. jak ne, exodu vůbec, jako nedokal... hmm. 14 tisíc, to je, to je úplně šílený číslo, Jako to je. Firm, 14 tisíc firm muselo opustit ten trh, protože tam neměli mm, jako způsob, jak, jak se na ně dostat. No a tak samozřejmě i ten podíl, ten centu v zahraničí, za hničích roste. No. Co, se, co se týče těch investic, Uh, tak od roku 2011 se dá říct, že ten cent je na nepřetržitých nákupech a postupem času se stal takový... Se vždycky s Larsem, prostě. No, je tu tašku, no, jo. čau, lási, kam jdeš? Co jsi jsem byl. Nic jíc nemám, prostě, a tou tašku sejbrama a prostě gearboxem, nic jsem nesejde, no. prostě, prostě, jako jak ty ženský před těma v obchodama, vždycky jako, že prostě předstírá, že si nic neulovil. No, přijde mi, že jako, jako nejlepší doba, kdy dneska jako mít úspěšný jako vývojářský studium nebo prostě studio s jakýmkoliv jako plusovým asetem, ať už máš nějaký IP, nebo prostě no. nějaký jako track record, cokoliv, tak podle mě prostě furt na tebe zvoní, jako ze všech stran. Určitě. No. A z logicky taky. Tencent těch, to portfolio má tak široký, že výzkumná firma Niko odhadla, že v první polovině minulého roku Tencent udělal jeden herní díl za dva a půl dne. Jo, to jsme si taky v nějakém povídání hmm. připomínali tyhle šílené statistiky. Ne, že to jo, jo, jako to bylo úplně jako crazy. No. No, to, jsme, takže... to jsme říkali při jedný té rekapitulaci Tencentu, že to vlítalo takhle rychle. No. Na to je ale zajímavý, že vlastně některé firmy jsou velmi otevřený a jako chlubej se těma svýma akvizicema a jako kladou důraz na, to, na, tu prezentaci a jako snaží se vypadat, že, že teda rostou a rostou, expandují. A ten Tencent vlastně mi přijde, že dost často nakupuje velmi nenápadně a potichu. Samozřejmě je to firma, která hmm. taky musí splňovat nějaké jako požadavky trhu i toho, či, i čínského akciového systému, nebo jak to říct, jo, kde máš povinnost prostě nějaké věci jako říkat. Uh, ale zkrátka to sděluje často velmi nenápadně, velmi často taky investuje nejenom, nejenom tím, že koupí velkou celou firmu, no. ale koupí si jenom minoritní podíl. Přesně, A co je do jisté míry jako sympatický na to, že to je čínská firma, tak ty studia, který, do kterých nějak vstoupí, ať už majoritně nebo minoritně, tak je nechá fungovat. To znamená, já, jako, ale fungovat na místě, kde fungovali předtím, nestěhuje do čím. No, jako ale v tom smyslu, že zkrátka nevstoupí do toho, do, toho, do toho, managementu nějak vlastně. jako radikálně. No to je takový skoro leitmotiv, mi to tady na to upozorněme. ale to je pravda, že se to v každý týdenský zprávě opakuje, že té firmy zůstávají kreativní autonomie, vedení zůstává z pravidla, vždycky je to tak jako podobně formulovaný, aby to asi nezbudilo nějaké obavy, že se něco radikálního bude měnit. Neříkám, že to ostatní tam, firmy dělají jinak, ale ten cent je ono, ještě opatrnější v tak, tom v, tom, možná, v, tom, v, tom for, v těch formulacích než možná ostatní nakupující. Možná i to, že přichází prostě z úplně z jiného jako kulturního pozadí, to je jeden z způsobů. Prostě práce, tak možná by pro ně bylo i neefektivní se snažit do toho nějak vstupovat. To, by... to, to, to souhlasím, já si jenom jasně. myslím, že je to z jejich strany hlavně diplomacie, že cítí, že ten, Zá, jasně. že část toho publika tady vůči něm nemusí yep. být vždycky přátelská. Yep. Takže yep. podle mě jsou si toho vědomí to je to diplomacie, nejde. určitě, to souhlasím. Je to taky zároveň čistý, čirej záměr prostě bojovat nějak s, tou, s těma kontroverzníma věcma. To znamená, tam to se taky třeba dostaneme. A určitě to je i ta kulturní věc. To no. znamená, oni vědí, že prostě kdyby se nasadili čínskýho, čínský management, tak na nakonec funguje. na tom trhu nemusíš být jako jako moc chytrý, aby viděl, že jako firmní kultura v, herní, v herním studiu je, je dost jako, zásadní věc. Proto jestli se bude dařit, jestli se nestíhá, stíhá, nestíhá jaká bude kvalita výstupu. Vy tak, že... dokument, jehož název už si nespo, nespomenu, před pár rokama jsme na to koukali s spolu, a o tom, která nějaká čínská společnost koupí někde v nějakém tu automobilku. automobilku no, jasně. A snaží se jí držet právě čínskými způsoby. A to je a dobý, a jo. tam ty Je jenom jediný člověk, který ale úplně <laughs> injektuje. jo, Jo, ale to jsou i snad jako v Čechách jsou, jsem se nějaký případ nějakých továren, do kterých no. možná to nebyly nutně jako přímo ale jo, prostě jo. Japonci. Japonská, Třeba. já nevím, automobil, nějaký automoto dělá, vyrábí nějaký náhradní díly, nasadí tam prostě za trest jako japonského manažera, který samozřejmě něco tam pokazil. Jako tak, tak. tak uh, ten, že jo, pivovar plzeňský je, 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 japonský. Jasně, jo, Asahi, jasně. No, nevím, jestli budou je japonský. Ještě, marž, nebylo to, nebolo, to že už zase nejsou. Ne, ne no, pak ty Uh, takže těch firm, které mají na západě je prostě desítky, možná 50. s čínskými firmami to budou prostě fakt jako vyšší stovky možná. Jasně. Máme samozřejmě, nemusíme chodit daleko, je tady česká bohemka, která před rokem, myslím zhruba, bych to tak odhadl, minus, no. vlastně získala tu investici a ten ten v ním vlastní menší podíl. V Polsku je Blooper Team a jedna c nakonec. Jo. Ten seznam, já ho tady mám, teda můžeme to jako v rychlosti projet. Prostě jsou tam jako věci, jako velký firmy Funcom, Riot Games. 100 to je, 100%, 100%. Super Mimochodem často to jde postupně, což je právě případ toho funku, ale i dalších společností. Jo, čá, že oni čá, čá. často dají nějakou investici, stanou se minoritním akcionářem a pak ten podíl navýší. Fankom taky na začátku vypadal tak jako jeho akcionáři se k tomu staví chladně a pak si to ten management nesmírně pochvaloval. doporučil těm akcionářům bývalým už dneska, hmm. aby to určitě přijali. I, jak i je to to může nakopné, být strategická vlastně součást toho plánu, že a kdyby dala, dala smysl, kdybych, prostě, kdybych, no. kdybych chtěl jako do něčeho vstoupit velkého, tak do toho dám prostě 10% a už tu chvíli mám možnost ovlivňovat na úrovni třeba nějakého boardu, um, prostě fungování firmy a z, hlavně se dostanou úplně ke všemu. Takže potom jako už jim najisto, že si dává smysl to mm. koupit celý. Supercell, a mimochodem i ten Riot, oni tam teda tam vlastně jako od jak živá majoritu v tom roku 2011, pokud se nepletu, to bylo nějaký 90% a jenom si to dokoupili potom celý. Supercell, to je vlastně dneska jedn... vlastně tady bouchám, pardon. Jeden z jeden může. z největších vůbec Majsterstiku, prostě vyuářských jako studií na světě, mobilní studio, vlastně tam 84%, Epic Games, tak tam ta historie je dostatečně známá. V tuhle chvíli jsou na 40%, tam postupně k navyšujou. Tam byla i ta kontroverze, ke které se třeba trošku dostaneme. Co ještě zajímavého? Sumo, to je nedávný, nedávná vlastně věc, Majorita. Playtonic Games, jasně, Discord, tam je, tam neznámá, je neznámý podíl, Platinum Games, taky za mě taková věc jako neznámá, Roblox, mm -hmm. jo, to, je, část. to, je, investice. to je si myslím, že investice, která je velmi zajímavá pro, pro, pro Tencent, protože to know-how, který mají s, s provozováním takovéhle platformy, tak můžou využít, nakonec není to, je to pár dní, co Epic oznámil s tím legem, že o tu aktivitu. Jo. Uh, a myslím si, že obecně jako vlastně snahy ten centu prosadit se v tom, v tom, metaverzu budou, budou jako velký a díky tomuhle všemu know-how, který mají, tak mají jako velký, velký vlastně head start proti, nebo náskok proti, proti, Facebooku, proti tomu, co dělá meta. Zase má, tam má určitě jiný jako benefity a jiné přednosti, ale, ale ten cent s tím se jako musí, musí takhle počítat. No. Uh, co je zajímavé, je, je, ta struktura firmy, která vlastně teda, teď jsme tady vyjmenovali zdaleka ne, nekompletní seznam, několika desítek firm, ve kterých mají malý, velký podíly, nebo je vlastně celý, ale ten set má taky jako vlastní studia, vlastní, vlastně, vlastně, no, vlastně, jako firmy, který, které jsou součástí té struktury a o kterých se moc neví. To je ta interní korporátní nějaká struktura, mm. která je v Číně, ale, jak si za chvilku řekneme, tak její součástí. Jsou i studia prostě v Americe a poměrně jako velmi prestižní, zajímavý a čkoví, o kterých vlastně z mýho pohledu možná o nich víte, že to, to mi řeknete, ale myslím si, že běžný hráč určitě neslyšel. Tak první z těch velkých studií je Timmy Studio Group. Slyšeli jste o tom někdy? Jo, vlastně jo, ty no. mobilní hry. Call no. of duty mobilní a tak. Honor of Kings, Arena of War, Call of Duty mobile, pravda, Pokémon Unite. Takže velký hmm. tituly. Hmm. Nicméně uh, oni se v tuhle chvíli z těch mobilních věcí a z moba uh, žánru snaží posunout i do. A, AAA a mají sedm studií v Číně. Tohle, na tom právě krásně vidět ten, ten scope, vlastně, o kterým se nám vůbec jako nesní. Jo. Uh, sedm studií v Číně a teď už taky tři v Severní Americe. Ty my, Los Angeles, ty my Montreal, ty mi Seattle. Jo, to montrealské studio uh, má za cíl dělat fakt jako velký AAA live service Open World Hry a v Seattle dělají first person střílečku. Mm. Takže zase tam prostě vznikají, uh, vznikají věci, si myslím, nevím, kdy, kdy s tím jako přijdou ven a nevím vlastně, jako, jak to potom budou, jestli to budou multiplatformové -platform, multi věci, jestli využijou nějaké svoje jako, spolupráce s, s platformovým platform nevím. Uh, bude to zajímavé. Myslím si, že mají, jako, mají maj, samozřejmě vkročeno na to, nebo chtějí, být, jako, chtějí velmi expandovat. Další z těch letech studií je Next Studios. Mm -hmm. to, je, to je firma, která se od roku 2017 uh, vyhýbá těm velkým věcem, mobilním free-to-play, dělá svoje vlastní IPčka, zaměřuje se na takový indie-like střední tituly, um, Unheard, audio-driven mystery hra, nikdy jsem o tom neslyšel, mm -hmm. Bypet Bi Biped, biped Coop, akční adventura o dvou robotech, kteří spolu plní nějaký puzzle, no, takový středně velký hry, jestli to je zřejměná. Cílený na, na Čínu může být, hmm. ale uh, o Next Studios jsme slyšeli, nebo jsme mohli slyšet na Games Awards 2021, hmm. kde oznámili Synced of Planet. Taktická střílečka. E, no, a oni se třeba soustředí na hodně na nové technologie, mají jako velmi, velmi pokročilý mokap, fotogrametrii, řeší takový ten software na, na renderování tváře, mají i prostě nějaké jako řešení na digitalizaci postav v reálném čase s používáním umělé inteligence. To jsou všechno technologie, které, ve kterých třeba Epic je taky silný, ale to, že v Číně vznikají souběžně prostě jejich alternativy, jejich třeba možná jako lepší řešení nebo prostě <coughs> podobný jako jiný varianty, to to je jako jistá věc. Další studio, nevím, jestli jste o něm slyšeli schválně, Lightspeed and Quantum Studio Group. Jo, to jsme s něčím řešili, jsme Nějaký s nějakým mimočkem, no. no, oni dělají oni dělaj vlastně mobilní verzi Apexu Aha, pro čínský svět. Tak dělají taky reskinovanou, reskinovaný PUBG, to je ten Peacekeeper Elite. Yeah. No a teď mají pět různých uh, studií, Quantum, Anyplay, Tiki, Lightspeed, LA, Uncapped a ten Lightspeed LA to je vlastně studio, který je teda v Los Angeles samozřejmě, vede ho chlapík z Rockstaru. Jsou tam lidi z Insomniacu, z 2 Games, z Respawnu, zase mají dělat live service, open world věc na next genový konzor. Mm -hmm. Takže nevím, nevím, o těch hrách se vůbec nic neví. Unkept to je zase, zase uh, studio, který chce dělat tam strategii a mají veterány z Blizzardu, jo. takže oni asi jsou nebo asi zcela určitě mají peníze na to, aby si prostě přitali šikovní lidi no. uh, prostě prakticky odkudkoliv. No. Uh, potom je tady ta Aurora Studio, to je firma založená nebo vlastně orientovaná na memočka, která dělá ty velké čínský fantasy věci, Moonland Blade nebo Legend of Huan Yan, Juan Juan, oh, asi to špatně vyslovil určitě. ale... Jsi ale... Jsi prostě máma prostě byla prostě číňanka, <laughs> prostě táta byl prostě, prostě, byl prostě, z prostě zoro, jo, <laughs> Dělají to Ring of Elysium. Elysium jste asi slyšeli, to je free to play Battle Royale. Jo, jo, to já si to, A to nebylo moc dobrý teda upřímně. No. Ring of Elysium. No, Morfan Studio Group, jo, prostě tam, kdybychom měli spočítat ty studia, o kterých jsme v životě neslyšeli, a Jasně, kde je. se kutí nějaká jako velká jako věc, tak asi, asi jich bude víc než, než prstů na, na, na rukou i na nohu dohromady. A e, jsem na to zvědají, co, co od nich jako vylezeno. E, zajímavá je prostě celková ta vůbec strategie Číny. Jo? Jak dělá, co, jak funguje a ten Tencent konkrétně. Protože ten cent je známý. i v Číně. Která, která, je prostě postavená na, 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 plagiátech, na tom, že kopíruje, copy to China, to je prostě jejich heslo, tak i v Číně je ten cent vlastně vysmívaný těma ostatníma firmama, třeba Alibabou, šéfem Alibaby, je, že prostě ten cent absolutně nikdy nepřichází s ničím svým novým. Jo. Když jsme tady projeli ty tituly, samozřejmě oni mají studia, které to za ně dělají, hmm. ale ty jejich vlastní interní studia asi opravdu dělají kopikety, kopírují úspěšné formáty a takhle Stačí, to prostě to. Vlastně funguje. To je vlastně jedna z těch kontroverzních věcí. Um, Další věc je samozřejmě ten recognition systém Midnight Patrol, který, kterým kontrolují děti. A uh, dost často se spekuluje, vlastně, co všechno o nás vědí skrz ty svoje, skrz ty svoje uh, firmy. Hmm. Uh, když se, když se investovalo do Epiku, tak si mluvilo to se mluvilo, že že třeba ten, ten, ten frontend ten software, který máme, uh, vlastně ten klient, který máme na Windows, jestli náhodou neposílá nějaký důležitý uh, data. Hmm. Uh, nevím, asi to byl tehdy nějaký jako Urban Legend, nepotvrdilo se to, myslím. No, oni to, ale... oni to neustále vyvraceli. Je jako to že jasný, prostě že to vyvraceli. Říká, že no. žádný data do Číny neprodává, jestli to je pravda nebo ne, to samozřejmě... Bylo spíš jako naštění, než tam, odůvodněná obava, protože právě. to nebylo nikdy podle mě ničím podložený, ničím Co, vlastně, jako matatelný. No, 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 jako důkaz není. Ale tak ten důkaz nemáš asi já, pořádně ani u Huawei, telefonu, ale, ale jako... Tak. No, pak tam měli nějaký kauzy kolem sexuálního harašení, jak tomu se asi takhle velká firma jako ne, ne, nevyhla, ale jako zajímavý videa se objevily na internetu z nějakých myslím jejich party. Mám, čínský sexuální harašení, jsou to nějaký kostýmy. jsou tam nějaký holky, které nutily uh, prostě něco dělat s nějakýma lahvema, ale nemyslím to, co myslíš, jako <laughs> to, co to co myslím. To včera to, vylezlo od soudu zase s Jolly Deppem. No, jas, no jasně. četli je, jste Maria to, to říkne, že manželku no, ano, ale to, to. Ano, ano, ano. No, takže k tomu je tam chtěl ještě jo. něco říct, ale ne, k tomu spíš le, to, jsem, to jsem vlastně vůbec neměl vytahovat. Prostě, jo, Byly tam nějaký záběry z nějakých party, kde jenom se holky jako bavily a byly nocený, aby se bavit, jak, že otvírali nějaké flašky, šampusy a podobně, ale jako nic hmm. s tím pak už nedělali, doufám. Ale firma se na to omluvila a tak dále. No, jako spousta kontroverze. Samozřejmě, asi bych to nějak jako chtěl uzavřít není to jediná firma herní, která v Číně, ty to nakonec uved, je tady ten NetEase, Net, East, Net East. Byli Byli, je taky velká firma, o který se u nás moc jako neví. Baidu taky fušuje do, do her. do no. her, prostě dělá hodně her. hodně. Je, jich, je jich hodně. Je to, je to z mého pohledu zajímavé, že prostě Microsoft, jak na to, jak je velká firma Microsoft, a můžeme se bavit asi i o Sony, tak vlastně hodně jako investují do gamingu. Jo. Je to vlastně pro nás takový znamení, jak moc ten, ten biznis je důležitý a hmm. jako lukrativní. Jo. A že i Tencent, který má výčet s miliardou uživatelů jako měsíčně, obrovskou hudební síť QQ, prostě čtvrtý největší web, tak je pro ně vlastně gaming jako zásadní a, a bude asi víc a víc, protože prostě má... Lidi se chtějí bavit. A potom musíš podchytit už za mlada. No. Hmm. Všechno dohromady, pak z nás budou takový ty exoti, jako ve prostě budeme jezdit jenom na těch. No a potom no, si, a... si přečteš na novinkách nějaký ten článek uh, o tom, jak. Uh, nevím, o hrách a pod tím je komentář. No a kdo nám bude prostě dělat to řemeslo? No právě. No Všichni, tak to je budou pravda, že jo? Všichni si hrajou a mistry. Tak já já se hlásím dobrovolně. Kvědně. Jo, ty si vlastně ten od minulé teď kvědně. s tím dřevem a můžu, můžu. Hmm. beru to můžu na sebe. Tak... Já to zachráním. Super. No Kut? tak já nevím, to asi nebylo nic extra. Ne, no tak co, jako profil, že jsem řekl něco nového, protože jasně mě... Já myslím, že pro spoustu lidí je to pořád taková jako velká neznámá. Jasně, šlo být mnohem hloub, to je jasný, se, to, jako, to bychom no, tady no, no. prostě bavili na ploše třeba celého toho vidcastu. Hmm. Já doporučuji ten článek, ne že by se dělal sám sobě reklamu, ale přináší aspoň jako taky určitý pohled do té struktury to herní společnosti pod Tencentu u nás na Vortexu, jak říkal uh, Honza z roku 2020 ale už tak není aktuální. No. Už prostě, Ale to, to ta kostra si bude Tak kostra jako aktuální, ale jako v té filozofii se společnosti se a tak, dál, tak. tak. Nílo, Nebo že by to hmm. radikálně odlišně. Honzo, díky. Myslím, že se nám to jakoby v následujících jako měsících a letech budeme s těmi čínskými hrami jako setkávat víc a víc. Hmm. Oni se budou čím dál tím úspěšněji integrovat do toho, do, tý, do, toho západního vkusu, tak jak se to vlastně dělo historicky japonským hrám. Jo? Myslím si, že to hmm. bude sledovat jako podobný podobný kurz, jo, že to bude na... jako opatrně. A už teď to vidíme, že občas na Vortexu to vidím často, že tam vytáhnete nějakou, kong. nějakou jako triplej věc, která je třeba ještě furt trošku jako ujetá čínsky ale no, bude se to měnit. Ale speciálně uh, ten, ten Bobičí král teda super. Jo, jo. Jako, ten, jo, ten, jo, ten, Black Myth třeba, to je jako už, to ani není ujetý, nebo to je ujetý, ale na základě té předlohy, že? takže jako, to je úplně pořád, když to je taky čínský. Ale ještě jednu věc jsem chtěl říct, a tím to ukončím, abych to taky úplně nezdržoval. Přijde mi, ale samozřejmě to vychází jenom jako z mýho nějakého pocitu. Jo? To není žádný měření, ale pocitu, takový jako sledování těch zpráv, právě když se mluví o tom, že ten cent nebo jakákoliv jiná čínská společnost někde investuje. Že už jako to hráči, tak jako mně přijde, začínají jako víc, jako akceptovat jako, jako něco, co se jako děje, ale že už se kolem toho netancuje prostě, a to jsou ty zlíční, ani vám to tady chtějí vzít, to já nehodnotím ani jako, tohle si to chtějí vzít nebo ne, ale že ty reakce těch lidí už jsou takový jako otupělejší, možná hmm. tím, jak se to děje často, možná. To nejspíš. Uh, to asi tam bude hrát velkou roli. Kdo ví, no, to prostě. To, to až vzdálenější budoucnost nám odpoví na otázku, jestli to je ku prospěchu těch západních studií, do kterých třeba ten hmm. sen vstupuje, hmm. protože to je to asi co na začátku tady hráče, na západě možná některý dráždilo nejvíc, neříkám, že všechny. No. A to je jako odpověď, kterou nedostaneš za rok, ani za dva roky. No, jasně, to musíme že... vidět na ploše, třeba dvou, tří vydaných titulů, nějakého dlouhodobého sledování. V podstatě generační jako věc. No. Přesně to, jako... jak si ty firmy povedou, jak tam budou spokojení ty zaměstnanci. Jaký budou ty tituly, promění se ty tituly a budou se nám líbit, a budou to dobrý nebo špatný hmm. hry a budou pořád kreativně svobodní, jak se píše v těch tiskových zprávách, anebo budeme mít pocit, že se to podepsalo na té produkci negativně. Hmm. To uvidíme. Tady úplně poslední poznámka. Kromě toho, že teda tady vznikají firmy, který, který investují do toho západu a berou si to know-how. Tak samozřejmě i západní firmy využívají tu Čínu taky velmi jako zjiště. Zjištně. Jako prostě je to normální biznis, to je ten outsourcing. To znamená, yeah. vlastně v Číně jsou velký obrovský studia, který často mají titulcí hry jenom, jenom ten malý titulek, že se na tom podíleli a nejsou tam ty třeba nutně ty zástupy prostě těch lidí, kteří to tam dělali, hmm. ale jako je tak nějak jako veřejným tajemstvím, že spoustu těch velkých háčkových věcí Vlastně ty továrny vývojářů mm. jsou v Číně a ty lidi, i když třeba v ten první titul nebo druhý nebo třetí nedělají jako lead designéři nebo, nebo, jako hlavní grafici, tak oni logicky prostě se k tomu, k tomu skillu jako dostanou jo. a postupem času budou lepší a lepší. Dobrá, tak jo, pěkný povídání. Pojďme na další téma, budeme tentokrát trochu odpočívat u kvízu. No a stejně jako vy, i já jsem velmi zvědavý na, na kvíz, který si pro nás dneska připravil Jirka. On vlastně uvedl to tím, že bude, jak jste říkal, herní slogany? Jo, videoherní reklamní slogany navázané na videohry nebo herní systémy. Okay. Prostě videohry jako takový. Tak já jsem na, na, reklamy herní dost ujetej, tak a myslím si, že tam je z čeho vybírat. To je pravda, vědavej, moje první poznámka zní Honza v drobné výhodě, což mi má připomenout, že musím na začátku předeslat pro diváky, že Honza je fanoušek videoherních reklam, Pravidelně sdílí na svém Twitteru, proto je určitě dobře, aby tady zaznělo, že nepůjde o poměřování v, v pravém slova smyslu, protože Honza za spoustu těch sloganů asi bude mít v živý paměti. Přesto si myslím, že to bude docela zajímavý. Jako obvykle jsem se nesnažil hledat jako nějaký chytáky, jo, nějaký nějaký špeky, abych jako se vás na každý druhý ptala. Co? Nevíte? Nevíte, jo? To by byla trochu nuda. Zároveň je to samozřejmě kvíz určený i našim divákům, aby si zkusili zasoutěžit, ačkoliv o výsledky se můžete podělit maximálně v komentářích, tudíž by ani nemělo žádný v podstatě efekt, kdybych vám dával samý komplikovaný dotazu. Eee, ještě trochu upřesním, o co teda půjde, už to tady padlo, že jsou to nějaké jako slogany, fráze, které jsou navázané na videoherní průmysl obecně. Většinu z nich jste pravděpodobně někdy slyšeli, Většina je starších, najdeme tam ale i něco čerstvějšího. Na tom příkladu chci zjistit, jestli vlastně ty slogany vnímáme, anebo jestli vnímáme do té míry, aby jsme dokázali stotožnit s konkrétním produktem, protože uh -huh. nejde o to odhalit, kdo je chytřejší nebo kdo má lepší paměť, jako spíš vůbec, jak na vás ty reklamy působí v tomto uh -huh. případě. Já sám uh, jsem se do toho zkoušel cítit, když jsem to sestavoval, a taky jsem si na to snažil odpovědět na tu otázku, a ne vždycky jsem si byl jistý, jestli bych dokázal odpovědět uh -huh. správně, nebo že bych si řekl často asi. Toyota mi povědomí, ale nedokážu to zařadit. Uh, ještě zmíním, že většina těch sloganů se objevila na textových reklamách, v takovém případě vám ukážu i nějaký obrázek, abych vám třeba osvěžil paměť, nebo jste viděli ten kontext, co je tam třeba za obrázek, za fotografii. Textová reklamám jsi printovou? No, printová no. jsem to řekl. Blbě. Zatímco něco z toho, protože se to často prolídalo, se objevilo i ve v televizi v reklamách. Prostě nebo na nějakém videu v trailerech, ale častěji se tady bavíme o televizní reklamě, protože řada z těch věcí bude pocházet z devadesátek. A spíš se vás budu ptát na slogany, které mají prodat. Konzoli, nějaký videoherní systém, anebo upozorňují na konkrétní firmu na nějakého výrobce než na videohry. Mm -hmm. uh, ale má to výjimky. Má to samozřejmě nějaký, <laughs> nějaký, nějaký výjimky, ale tím důvodem k tomuhle tomu je, že konzole nebo firma je něco, co existuje dlouho v čase hmm. relativně. Jasně. A proto se ten slogan používá díl. Mohl bych tady dát milion sloganů k hrám, ale hra prostě vstoupí na trhy na něm nějakou dobu a zase odchází, takže to by bylo mnohem obtížnější identifikovat to je ten důvod. A budu po vás chtít slyšet, teda, produkt v ideálním případě, případně výrobce toho produktu. Někdy může být snažší identifikovat Já. aspoň toho výrobce, ne přímo Já. produkt, protože to z toho kontextu bude vyplývat. A až na výjimky asi nebudu ty slogany překládat, možná jenom někde pro kontext nebo tak. Mm. Jenom abychom si to jako ujasnili, o co jde, tak na začátku dva úplně jako jednoduchý příklady. It's in the game. Jasně. Mm. -hmm. EA. No, jasně. Sports teda. Ano. Ano, ano jsou to e i sports přesně. Jo, já jsem jenom neviděl. Jo, co, jo, to, jo to, jako, jo, já jsem jako co řeš, říct. nebo jako, no, aha, no, jo, no, já myslel, tak. jako, že, to, jako, že nám jenom jako říkáš ten, ten obvious a my jako vím, Jo, tak, ne, ve, ne, to jsem tak. myslel, že na no, to budete jako jo, už reagovat, už ale není to žádný chyták jasně. v pohodě. Nebo, Jej, to je poslední jako takový ano. vzorový příklad, Genesis does what Nintendo don't. Jasně, což je Sega. Sega ano. Přesně, a je to na Genesis. Tak já takhle vezmu, že mám Braille. Teď já mám, já mám dvě možnosti, ano. jak vyrovnat svou nevýhodu. Buď to vzít Honzovi Braille, aby jako to on neviděl, pokud to no. to bude šedám říkat, tak to vlastně jako nebude hrát žádnou roli. Ale my malí vždycky to máme tak, že se jako přidáme do týmu jako Já se přidám Honzovi do týmu. No jasně, vlastně jsme spolu, jsme jako spolu, spolu. Moderní slovo, který jako vystihne to, co já tady budu dělat, je, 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 kolaborace. Budeme si radit. Budeme, budeme spolu kolaborovat. kolaborovat. Hm, moderní, no. No. no, je to právě jako moderní že to lidi používají z a myslí si, jako, že v češtině to znamená to stejný, ale to bohužel neznamená. Jirko, pojďme na to. Tady jenom pro kontext, to bylo Těžný, že ano, klasika. prostě klasika, že jo, takový jako uh, slogan. To, to, to jsou ty srovnávací reklamy, které vlastně uh, jsou jako někde povolený. V Americe jsou taky hodně jako populární. U nás no. příliš vlastně ne. No, a myslím, že byli, spíš už to je taky jako V Americe? No, no, neříkám definitivně, ale. Já nevím, tak bylo to třeba hodně v éře, že jo, Mac versus PC. Jo, jo. A jedno, když to uděláš fakt dobře, tak ti můžeš hodně získat, ale můžeš tím taky hodně ztratit, protože je to jako agresivní druh marketingu, je to jo. jako reklama, která jde potom soupeři a vyjde ti jenom v případě, že se ukáže si skutečně lepší, když máš takovýhle slogan, který zasměšňuje soupeře, ale si ten horší, tak je to jako střelit se do nohy. To se spoustě mm. firem stalo, že já nevím, Intel když se začal posmívat Apple po to, co mm. Apple opustil jeho, jeho, čipy a působilo to spíš jako nechtěná parodie, protože no, to je jedno, nemá jo. smysl zavrousit. Tak jo, pojďme na to, první ostrý příklad. Now you're playing with power. Teď si hrajete s mocí nebo se sílou. Co, to, to může být cokoliv. Uh... A říkáš, že to spíš to budou konzole. No tohle je určitě konzole, to bude prostě, jako, to může být 3 d to může být Jaguar, to asi nebude. Můžete zkusit identifikovat i firmu a v tomhle jediném konkrétním příkladě pro vás mám dva deriváty toho sloganu a pokud ještě nebudete chtít vystřelit tu firmu, tak vám Play můžu stejš, nabídnout na ty může. deriváty toho sloganu, tak pokud vás jako, vyt, já vůbec nevím, jako tak já nevíš, Now you're playing with power. A nebo tady mám ty dvě ještě variace. No, tak klidně variace. Now you're playing with superpower. Aha. A nebo now you're okay. playing with portable power. OK. Aha, portable power. No, to bylo Nintendo. Já jsem si myslel, jako Nintendo, ale portable, jako v ohledu? Jako, No Tak že, super je. Snes, jako jako s NES jako jako... a portable bude Game Boy, no? Jo, už to chápu. Je to tak. Jo, je nemá že to, to nebylo z napínat. Já myslím, že to je pro jeden produkt to a jsem to. jsem to teda to v životě nevěděl tady jasný. to asi. Vlastně. To je zajímavý. Je. Tohle je ta verze Pro NES, nebo se to samozřejmě objevilo mm. i v televizních reklamách. Jasně. A samozřejmě pro Super Nintendo s lehkou obměnou, případně. Ano, to tebe tam porte byla, asi má to ve smyslu PSPčka nějaký ne, nebo, nebo něco podobného. Ne, to, to že to, já jsem si myslel, že mám jako furt pro jeden produkt, tak jsem furt Aha, ne, to jako, tak, jasně. no, nějak mi to nebo produkt, je to, to trošku nuda v tohle teda, čas, no? v jeden čas najednou. to nuda tohle teda. No, tak. Není to super Vrednost... sofistikovaný. Na druhé straně tady je jenom pár takových sloganů, když už se na tu nudu narážíme, jako že bych záměrně, jsem nevybíral zrovna takový ty jako pikantní, jo, že víme, že 90. byly plný jako byly. takových jako choulostivých sloganů nebo sloganů prostě uh, pohrávající si prostě s takovým tím erotickým dusnem, tak ačkoliv to ode mě určitě čekáte, tak tady jich tolik nebude. Vynáhradím si to v myšmaši. <coughs> Pojďme okay. na to. Volej, zase, myš, tak tohle je dobrý. Tak jdeme dál. To be this good will take Sega ages. To be this good will take Sega ages. To je nějaký konkurent Segy to bude nepochybně. Abyste byli takhle dobrý, tak to by Jasně, jako jez, na v se, Sega trvalo, věky. Prostě, prostě věky. Tak to musíme. aby byla vědčet. takhle dobrá Sega, tak to by trvalo věky. To be this good Jasně. will take Sega ages. Tak no já bych chtěl, bych, chtěla, abych, no tak hele, protože to ne, protože to je Zaměření na SEGu, tak bych čekal, že se vymezují vůči Seze, a vůči Seze se těžko bude vymezovat Nintendo. No, jasně. K nevěřím. Aho, takže, nemá tu agresivní kampaň, no, že jo? No, <kly> Dobrý takže prostřed. bych řekl: Atari, uh, Co tam ještě o 3D Očkne, to Ne, to mohlo být nějaká 16-bitová éra. Ještě OK? Toho, dobře. tomu Genesisu, Možná Links? A tady Links? Já. A když vlastně Sega ne, Sega měla Game Gear, tak tam to nebyl big deal, uh, tak Jaguar, no tyjo, tohle prostě nemohl být. To je těžký, to prostě, jako nevím, to může být fakt jakýkoliv konkurent v té době, Agis, prostě, nebo... No, tak... Je to reklama společnosti Amiga, která byla cílená v době, kdy prezentovali CD32. A jo, jo, ta reklama byla nevíkali. o to že se objevila tady, naši diváci to můžou vidět. Aha, přímo před barákem segy, jasně. Aha, aha. Takže to je i takový jako PR stunt. Prostě, takový to je jako simplý, jo. podrážděníčko. Tak, pojďme na další. Okay. If you want Saturn, okay. your head must be in Uranus. Nebo Uranus. Jasně. Prostě Protože pokud chcete pokud Saturn, Saturn, vaše hlava musí být na Uranu. Omlouvám se za výslovnost planety Uranu. Pojde. V planetě Uran se omlouváme, no. A... To, to přijde a... To, že... Pokud chcete Saturn, to, vaše ještě. hlava musí být Takže zase, zase, na Uranu. zase, Proti, proti Seze teda. Nebo možná ne, možná je to jako na... To je že bys to jako nedával smysl. a nechápu jako tu, ten, ten, vtip. No tak, je, jako, že jsi čel... mimo, to znamená vlastně. Jo. Asi to bude Sony Playstation, nebo no. ještě může být 3D očko, ale to bylo dřív než Saturn, tam no. nebyl moc důvod. Hmm. A já jsem to třeba o PlayStation tohle asi neslyšel nikdy. No. Je to takový jako, to dalo, ale, to může to být nějaký prostě nějaký. To, být to být nějaký to být jako... lokální prostě reklama. Možná. No. Prostě něco, prostě tak, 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 dále. no, není to rozhodně žádná, kterou by si udělal nějaký řetězec, je to reklama společnosti Sony na první no. PlayStation. No. No. Okay. Takže ty, jo, typli to fakt... jste zamířili jste správně, ale je to oficiální reklama, no. není to ten jako taková, ta žádná jako divný darivá, ty jsem se konec konců snažil i vyloučit, ačkoliv jsem na některý zajímavý narazil, ale když se mi nepodařilo dohledat, že to je skutečně nějaký širší marketingu, tak jsem to vyhodil. Get in or get out. Get, get N, N, tak to Nintendo, ne? No to je 100% Nintendo. No, ale jaký? Get N or Get Out. Já bych říkal že se Myslíš, že je to takový jako hravý, takový jako... No, tak... Jo, jako proč ne? Gamecube, to už to už to trošku dál, tohle bude 64. Je to Nintendo 64, doprovázel no. doprovázel ten slogan, takovýhle jo. obrázek, nebo taková takový jingle krásný. krásný logo, tady to 3D no vidíš, jak se to z toho krásně pozná. Tak, <laughs> <laughs> the more you play it, Aha už je to tady, the harder it gets. The more you play it, the harder hraješ, it gets. Tím či... Čím tvrdší, Tím tvrdší to, to je. Čím, znám, čím, co to je, to, to, není konzole. Že? Čím díl si s tím hraješ, no, tím je, to tvrdší, je to lepší. Jo. Čím díl si, tím, takhle jako ten překlad by měl být. Čím díl si s tím hraješ, tím je to tvrdší. <laughs> Ale jako... To to nevím. Tak to bude, počkej, něco, počkej, jak... My, a hele, myslím, že se to jako zakládá jako fakt na nějakým jako charakterovým jako rysu, prostě to jako... vůbec nedává smysl. Tohle se zakládá na určitým charakterovým rysu a neřekl bych společnosti jako tak je to, oblasti. Tak je to první Xbox a jejich megagigantický ten, ovladač? <laughs> ne, ne, jako já bych v tom asi... nějaký jaký falický symboly tam hledat nemáme, říkáš. To mm -hmm. vůbec, tohle mě nedává smysl, ten, ten, ten slogan prostě. Čím, čím víc hraješ, tím je to tvrdší. Je to reklama společnosti Sega na Mega Drive, která byla v Evropě. Prosím. A myslím si, že víc vypovídá o Evropě, hmm. než o produktu jako takovém. Prosím. Vypadalo to takhle. Ježíš Maria. Hmm. To ani nebude, to bude možná jako no to nějaký jako retailer, jako který prostě okay. dělá. To je teda, to je teda, je tvrdý. tak jo. Tak teď je to trochu podobný. Touching is good. Jo, to je DSko. No, vystřelil jsi to tak s takovou jistotou, že si nedovolím ani odporovat. Těch reklam byla celá řada. podle je jedna z nich. Ty motivy se, to, se ani různili, to se ani ale ten light motiv se opakoval. Přesně taková hezká reklama. Pěkná, no. reklama. Tak, jump in. Jump in? Tak to byl se Game Boy Advance, podle mě. Ne. Počkej, jump in. Game Boy <laughs> tak Color. Víčko. Ne, to byl Game Boy Color. No, to je taky možný. Ne, počkej, jump in. To byl určitě. Ne, Advance, jo, jsem se prostě zasmál, protože to chce přesně. Já myslím, že to je prostě. Buď klasický. Buď, ne, ne, fakt ne. Ne, je to úplně by to mimo. mimo. By to mimo. Je to úplně mimo. No, já bych se nesmál tomu, kdyby to bylo jako. Jo, to, by bylo jako nehezký. No, tak to. Jsi ještě takový škrolý občas. Uh, jump in. Jump in, to vole, já jako nevím, co by to jako. Počkej, tak to je. Nemůžu to je třeba víčko. Byl byl ostry, tak je blbost. kam bys skákal? No tak když jsi měl takový ty podložky, jaký ty blbosti si s tím dělal. A nebo, není to Xbox, to je můj, to je Xbox, jsi, že jsi skočil Xbox. před Kinect. Jo, to mi něco říká, Xbox. Ale ani s to s Kinectem nesouvisí, je to no. Dlouholetý slogan. Ježiši, Xbox 360. jo, já jsem to měl nějaká sociální. To je, jak by jsem na to, že tam budou nějaký ty i vlastně, který, by měli být úvěrně no, známý, nejsou, no. tak starý, no. pořád jsme se s nima výdali, ale, ale přesto... Teda, to, jak jsi to řekl, tak, tak mi to v tu chvíli se mi to propojilo. Tak tohle myslím, že uhádnete, to taky docela slavný slogan, do the math. Spočítejte si to, nebo udělejte si matiku. Že? Tak, matiky, to bych řekl stěch. Jaguar. Jo, je to Jaguar. Nebudu to tady naplňovat. Je, je, je to třeba tahle reklama. Jo. používali ten slogan ve víc no. případech. Samozřejmě to snažili prodat jako první 64-bitovou konzoli, kterou samozřejmě fakticky za to nebyli, ale ano, ten slogan na lidi To docela působil, protože to bylo v době, kdy prostě čím víc bitů, tím víc Adidas. A jo, bylo to i způsob, jak se docela ostře spálit. Turbo Graphics 16 by mi taky mohl vypovídat nebo vyprávět o tom, jaký to je, když seš vlastně 8-bitová konzole a lákáš na 16 bitů. A že si to dáš do názvu. Ah, tak nic dál. Ano, jsem trochu unavený, tak už jsem tak podle svým emocím dál. Uh. <laughs> Vidíš, to je takový meme, meme jako potenciál. Jako. <laughs> Co je to? Dude, get your own. Takže hej, vole, kup si, si svůj vlastní. Nebo nějaký headhut tím pádem, to bych skoro řekl to PSPčko. Oni byli taky, ta americká Sony taková byla vždycky taková, jako dost odvázaná. Tady je. myslím, že zrovna nemám to, nemám, nemám Boj, obrázek doprovodný. ale jste, jste, dobrý, jako jste blízko, no, myslím, no, že to... Je to, to... No. no. je to handheld. Je to Vita nebo PSP? No? Je to PSP, Tady nemám, tady nemám ten doprovodný obrázek, to je jeden z těch málo a možná no, ale ho to pak jsem ještě teda, doplníme. Jako nemám to jako vůbec s ním spojený, myslím si, že, jsme, že to dává smysl, že to je handheld a jako... Zase ten Nintendo jako dude by neřekl, no a co do jiný vlastně. tam to? Co tam ten handheld? jako, kup si vlastní. No tak jako, když máš doma konzoli, tak komu budeš říkat, jako kup si vlastní? To, mm, to, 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 to má na že to takové ty situace, kdy ti někdo kouká přes no, rameno rozumíš, a takový. Já jsem že... asi omezený úplně, no, ale máš pravdu, teď to dává absolutní smysl. You are the controller. Ty vole, to, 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 to vím. Tak to jasný. No a no, tak to bude ten to Kinect, ten ne? Kinect, nebo ne? něco takový. Jo, Kinect, no. Kinect. Jo, jo, jo. To jo. Je Kinect. Taky docela slavný slogan, který používali. Ty to s ten první toho. Kinect. Jak si mysleli, jak to bude věc? <laughs> to si mysleli u toho Jak druhýho. to pak stáhli z toho Xboxu? <laughs> Play Beyond. Uh, Play Beyond Co je, je, to, je to je, nějaká Sony. To je PS3. -ka. To je Sony nějaká, PS3 PS asi možná, no. Čtyřka. Je vidět, že jste, že jste to playkaři, fanbojové, no, jak nám úplně, vždycky vole, píšou jako... lidi, tak Teď jsem tady tak... šestkrát uhodl Nintendo, poprvé řekl Sony a už jsem <laughs> na Sony. No už ale vždycky prostě jste <laughs> Je to tak, i dokonce v tom Beyond místo Ečka, trojka, nebo takový jo, jo. jako stylizovaný do, do té trojky. Jo. Tak ne vždycky, na některých normálně. Tak, Challenge Everything. Challenge Everything, to vím, to znám, to je... Byl hodně dlouho používaný. No jasně. Ve spoustě hrách jsme to viděli. A to není konzole, to je nějaká věc a to je nějaká firma a to je... Uh, Challenge everything. To není Activision. No, možná jo. Není. Hm. THQ taky ne. Je to, je to EA. Je to EA. Arts, je to EA, jasný. vypadalo to takhle. Mm. Je to, I vybavíte si to logo, v jaké té fázi to bylo, kdy tohle se před hrama objevilo. Nejen před hrama samozřejmě, ale i na tomhle místě. Tak, tohle je taky docela známý slogan: The way it's meant to be played. Jasně, the way it's meant to be played. To vím, a to je Nvidia. To. Jo. Jo, jo, jo. přesně jo. tak, Si dobrý, jenom to tady to připomenu, tohle je jedna z variací toho symbolu, kdy se objevoval, samozřejmě se to taky nějakým způsobem vyvíjelo, to je dobře, že i to písičkář, vlastně to tady není ne, jenom je takový jako... Pro, pro no, <laughs> ze Steam Deckem písíčka. Fanboy prostě zase. To, to jo, skutej. Power to the players. Power to the players? No, to je taky PlayStation. Ne. To nebude PlayStation, čoče. Power to the players. Tohle to je to, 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 players, to, to, to players, protože mi to používalo for the players. Ale, no, ale to jen, slovo válce. players to není jako patent, takže power to the players. Tohle nebude Nintendo, to, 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 to slovo power to je takový. To jako už to mohli dřív, ale pak už to ne. Ale pak už, už tý ale... <laughs> moci bylo mý. Power to the players. No to mě no, mý, nejde To já si to nevybavuju. Prostě, to, Takže třeba... to bude něco, co jsem a, prostě Athena? neměl, neznám. Ne, myslím, to, bude, že by to tohle ne... víte, jak jsou ty slogany generické. No, je Už to Počkej, tady... pravda, to nemusím, ty konzole vlastně. A no, je... tak jestli jsme ne, ne. NVD, takže by to byla prostě nějaká. Tam jako nebude Radeon, nebo a ty, to, to si myslím, že ne. Můžeme se i, i vzdálit v těch firmách, může to být i jako ještě jiný napojení Tako na svět pračky, videoher. Jo, ne, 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 videoher se to týká, ale nejsou to tady jenom vývojáři a výrobci konzolí. Aha, tyvo, tak to mám, nahoď tam nějakou, nějakou stopu ještě. Je to firma, o který se třeba v posledních dvou letech docela dost mluvilo. <laughs> Fakt, jako prostě... A, to, a to, to přece neříkal Intel tohle. Mm -mm. Neříkal, viď? Já jsem myslel mm -mm. právě, jako, že Intel. Tak není to vývojář, já vám budu nevím, jak, to by bylo hrozně, jak už jednoduchý, tak vám řeknu, co to není. Není to vývojář, není to vydavatel, není to výrobce hardwareu. Aha, aha, aha. To bude, Nevyrábí to žádnou konzoli. Tak nebo je to třeba nějaká. Uh, stádia? Ne, to nebo, ne. Vlastně to není herní firma v pravém slova smyslu, Aha. ale prostě k hráma tak blízko, jak to jde, když ty hry neděláš ani neděláš to počítače ani konzole. Prostě? Jo, to možná, možná ten, rájí, rájí, no, něco něco. Nebo možná to jenom prodáváš. Aha. Jako třeba Gamestop. Je to Gamestop. A tak to, ale vůbec neznám ten slogan. Jo, ale objevuje se to i to, no. to, no. to no, no. Já jsem myslel, že to, to třeba zaznamenali podobně, ne? jako že jste tady vystřelili jiný, tak prostě. Tak to jsem, to jsem, to jsem nikdy nezaznamenal. Veský. Tak, uh, it only does everything. No chodem, znáte slogan JRCčka někdo? Ne. Ale. A je tam slogan? No podle mě mají slogan. Ale já se to nevím. Mm, to já nevím. tak to uh, může to být ten, příští kvíz. To pak, to pak my, do příští kvíz. to uděláme ale, na druhou stranu, jo? Jasně. A ještě, ještě jak to bylo jednou prosím, It only does everything. It only does everything. It only does everything. Hmm. hmm. To je dobrý slogan, ale. It only, to skoro zní zase jako nějaký software. Tak já bych skoro řekl, že tohle bude... Je to konzole. Je to fakt Nintendo, konzole? Nintendo nebo PlayStation 4. Nebo to něco multifunkčního, rozumíš? Něco, co je jako... PS2. Ty vole, to ne. PS3. ps Fakt, jo. Mm. Mm. Pěkný. Víš to, ale to je ten deverič, to deveričko. Já jsem, myslel, já jsem to myslel dobře. Já jo, jsem myslel, jako... že mají to deveričko a oni to měli až s tím Lurem. Mm. Ještě máme čas, ještě stíháme. Jo, ale já myslím, že ještě máme dvě minuty. <laughs> so real, it hurts. Ty vole, jo. A řeknu vám, že je to výjimka. Tady se bavíme o konkrétním titulu, prostě protože ten slogan je fakt jako známe, chápu, prostě to neznamená, že ho zná každý. A není to jako takový nějaký výstřel, že se to objevilo prostě jednou a pak už nikdy. So real it hurts. Je to tak reálný, až to bolí. Často se to, to objevuje v těch... Bane Station, já to zkoušel, to je fakt hustý, jako a, já úplně a... domlácení ty ruce, ale počkej, počkej. So, yeah, yeah. <laughs> Takže to je nějaká jako hra, jo, říkáš teda. Hmm. Co by tak mohlo být? Tak reálný, až to bolí. Nějaká když to uvidíte, tak pak řeknete, no to jsem taky viděl, že to často objevuje v takových galeriích jako reklám nebo slavných jako okay. plakátků a podobně. Taká závodní hra to bude? Hm? To mohlo být závody, člověk. Sejtím, tím, že a při te... čem to bolí? Tak Forza? Při těch nárazech, to je nějaký destruction derby. A já bych šel po té bolesti víc. Víc po té bolesti, hmm. takže Carmageddon? Takže nebo nějaký Tekken? Jo, jo, takhle. jsou byčky, to ale... bojovky. Jsou to, jo, že, mám u ne, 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 jsou to bojovky. Aha, jo, tak, to ještě velký hod. No, nebude to Mortal Kombat, to, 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 je málo šťavnatý takový. Takže to bude něco takové víc sportovnějšího. Takže Street, Street Fighter. Fighter, nebo, nebo Tekken, no, něco takového. No. Ale to těžko, jako tady asi uhádneme no, přesně. Nebude to Mortal Kombat, to jsem si téměř jistý. No, tak vidíš. Je to Mortal Kombat. <laughs> tak se brýval, Tak s Ale to bych si vůbec neřekl, že to je jako, jako je k tomu prostě. Tomu. To je asi chyba toho sloganu, když to tak jako říkáš. Ale to, to je evidentně slogan k automatu, no. No, tak jasně. Ta další hra, to jako není zlámej slogan. Mě by jenom zajímalo, jestli vlastně vám to něco jako nespustí, nebo tak, protože já jsem si říkal, Marý. co to nakonec jako je, jo. Když jsem to narazil, jsem hledal to na různých místech. Uh, just shut up and jam. Just shut up and jam. Uh -huh. nějaká hudební prostě. Takže hudební hra. Mě napadlo něco jiného. Něco jako Guitar Hero. Just nebo... Dance? Uh, -huh. nebo zase, ne. Vlastně něco s... Co kde se používá to slovo jam ještě? Jam, jako jamu, jo, jako, jo, DJ jako, Hero? No, ne, používáš to v hudbě, a zároveň taky, když něco chceš jako, jako narušit. Jako když chceš jako jamovat uh, skener, že jo? No jasně, ano, taky si můžeš navazat nějaký na Variover nějaký. no, úplně, no. Vědí, no vědí, vědí, vědí. Jako úplně tam vidím Ne, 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 já třeba vám řeknu, jako, že já jsem si myslel, že to, to, to jam souvisí no, s no, NBA no. jam. Aha, to mě ani nenapadlo. Ale nesouvisí, ale je to jiný basket, který se jmenuje Barkley Shut Up and Jam. Fakt. jsem si říkal, jestli náhodou někdo jiný se v té tu hru nepozná v tom, v tom, v tom, v v tom sloganu. Back to basics. <laughs> no, to mi něco říká. To mi něco říká. Back to basics. Co to bude? Ale myslím si, že to jako není nějaký z, jako Není? Mm, že nelovíme nějaký jako super známý slogan. Tak se vzdávám mandát, jo? Vlastně ani nevím, jako čeho se chytnout, mm, Já si 6. taky myslím, že tam moc okay. jako nic, jako není. Je to reklama není. na Game Boye v základním balení prostě Něký za výhodnou cenu. Jasně, tak to je. A co máme na konci? Ještě je tady jeden. Jo, to je vlastně docela dobrý závěr, i když ne nějak super šťavnatý, I když to jsou šťavnatý, to se nám vlastně hodí, protože ten slogan zní Now in sex, six, now in sex, now in, the six, now in the six tasty colors. Six jo, to je colors. Game Boy Color. Ne. Nebo ne. Nintendo 64 teda. Ne, ne? ne je to, to je ds nějaký. Ne. ne. Počkej ještě jednou. Now in six... six Tasty Colors. Teď v šesti lahodných barvách. Tak Color se dělal v šesti barvách, vím, že tam byla i spousta kampaní Nintendo 64 taky. Kdo ještě dělal tak barvy? Taky Počkej. No tak jaký handle to může být? No, jaký handle to může být? PSP. PSPčko. PSP. PSP. Ne. jo? Ne. ne. Vita? Ne. Tak Vita. Ne. Tak ne. <laughs> Já nevím. Počkej, počkej. A ds jsi... to fakt není? Ne Gameboy zase? Tak jako, starý Gameboy, jo, tak ten vlastně Faustral, no, ne. jo. Ne. Není to starý Advanced. Gameboy? Ne. Gameboy Color? Ne. Je to ne, nějaký ne, Gameboy, pak... tak pojďte. Mikro. Ne. ne. Ječkej, ge... to je, chytá, Vždyť, je To, to strašně chytře. Zvaz... Řekli jste, že ne, ne? Game právě Club, že ne. Gameboy Advance. Pocket. Je to Pocket. Ježíš. <laughs> je to Gameboy Pocket. Jo, no tak tohle je reklama. Fuj. To není <Gameboy> úplně, <laughs> to ve mně úplně evokuje věci. T No, dobrý. Oj. Jirko, ale dobrý Velký chutný. jenom já prostě hlínkoval říct, víc. však více. Hele, není to žádná, žádná tak jako vědomostní kol, kol, soutěž, colaborace. já myslím, že si řadu rozpoznal jako ty EA a tak, nebo nejen, že si řadu rozpoznal, rozpoznal si jich víc, ale tady velice tak jako rychle. Jsem, že už jsem v té době jako tyhle věci hrál. Že? A, to a příště jich, dáme furt. prostě tak by jako po roce třeba jen 2015 a on za nebude vůbec vědět, co to bude plácat, Přesně. prostě nevím, co je PUBG. Tak musím ho nějak utěšit, ne? Já jsem pohodě, mě to vůbec jste, hele, tohle to byla scéna, jako z zubní ordinace, krátký mezi myš, pardon, protože je to jako k tématu, kdy jsem přišel do zubní ordinace a doktorka mi říká, e, bohužel tady dneska nebudu já, všechno tady provede sestřička, co tomu říkáte? Já jsem přesně věděl, že když řeknu, že jako mi to nevadí, tak mě ona řekne něco, jako, že prostě je to blbý, a když mi řekne, že, že, to vadí a to, tak jsem řekl, no to nevadí, tak se si Aha, takže mě, vám se po mně no tak to zráda slyším. Škuje, jo. To je takový jako důvěrný vztah. To je hezký. Tak tohle bylo podobný, jo? že jsem to připojil kvůli tomu, že prostě jsem se snažil utěšit Denka a ty zase se ti to nelíbilo. No. Ne, ne, ne. z jste. Lomeno, ne, já jenom vlastně k tomu poslední poznámku, jestli můžu ještě. Jo, jak se říkal PUBG a tak. Mají dneska vůbec jako hry, konzole a cokoliv firmy Chápu, Takovéhle slogany? Moc ne už, člověk. Ale já myslím, jako, že jo. No, jako Ale vždyť PlayStation for the taky players, třeba jako je to, prostě ne, generace. Ne, Uči, a ty jo. se to hry nebo konzole? No vlastně všechno. Jo, jestli se to používá. Já myslím, půr, já myslím že jel. ty slogany... Já bych říct, že to používají. Já myslím, to že u titulů to podle mě už moc není. U herci myslím, že to moc není. U těch konzolí to zůstává do nějaký míry jako tradice. Tak má třeba Game Pass? Má nějaký, jaký má slogan Game Pass? to se někdo? Zkus to nejde, když tady máš. Já myslím, že nemá slogan, prostě. Já si myslím, že tam něco bude. Ty, jo? Ne, já myslím, že prostě nemá slogan. Ale nechám se rád přesvědčit. Myslím si, že nemá. Stejně mm. jako nemá plusko, žádný slogan. Prostě, já myslím, že to z toho jako ustoupila. to na těch místech, které jsou navázány na nějakou jako, oh. jako historii. Ale když ti každý rok vyjde Call of Duty, tak prostě tomu slogan nedáš. No. Když ti každý rok jde FIFA, tak no. tomu prostě slogan nedáš. No. Jo, prostě, jo. A normálně zase je... Call of Duty takových možností, jo. Call of Duty? Prostě Kalovko. Prostě, prostě, prostě další cotko. Prostě. <laughs> slogan to do České republiky. Tyvo, ty, se jako, jako ty, ty se opravdu se povolání. Babišově týmu bys mohl dělat. Jako, ne, to ne, to psát, čau lidi, týlo. Přesně. Dobrý, tak... Uh, <laughs> tak. Fakt tam dál není, ten slogan. Ani ten Game Pass by nemá ten slogan, jo. Nemá prostě. Tak kdo má, co má? Pojďte vymyslet nějaký něco, kdo má ne, slogan. Pojďme teď. stihnout ty další okay, témata tak, sorry, ať nemusíme pak letět a není to na úkor prostě třeba... Přesně tak. Tak pojďme dál. Zdeněk říkal už na začátku, že se chce podělit o nějaký další dojmy z zkušební verze mm -hmm. nový český hry Macho, na který pracuje Fiolasoft. Následovat bude rozhovor přímo s Filipem Kraucherem. Pojď nám teda na začátek říct, co tady určitě musí padnout, co je to vlastně za titul, ačkoliv si o tom psal Jasně. a předpokládám, že většina diváků ví, tak má to uvodit ten rozhovor, tak si pověsme, co to je. Přesně. Macho je nová hra od českého studia Philosoft, který založil Filip Kraucher, ale samozřejmě nepracuje na té hře jenom on a nezastává jenom všechny ty zásadní role. On pak v tom rozhovoru to určí, že je producent, určitě dělá taky scenárista, že je zodpovědný na ten příběh, ale samozřejmě mají programátory. A kolik jich studie, je, by O asi pěti nebo šesti týmu, jako, že ten tým není, není příliš velký, ale hádám, že jim jako pomáhají i lidi nějaký externě a mají samozřejmě třeba dabéry že, a takovýhle věci. No, tak ale, jasný, jako na, ten, ale jako... na, ten, vývoj si myslím, že to je jako opravdu do deseti lidí, což je úctyhodný. Hmm. A tím se dostávám k tomu, že Macho je na rozdíl od Black Hole, což je ta jejich předchozí hra, a ta byla taková bezpečná, to byla plošinovka, byť nápaditá, díky tomu otáčení těch jednotlivých úrovní, tak Macho je first person akce. což už může být docela oříšek, tam potřebuješ jako pěknou grafiku, potřebuješ tam animace, potřebuješ tam nějaký jako rychlej pohyb, jo. Je, tam, je tam spoustu věcí vidět, jako nějaký chyb, protože jsi přímo, nemáš to úplně pod kontrolou, protože hráč ti může odběhnout kam, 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 jako chce, v zásadě, pokud ti to dovolí ten design. Takže v tomto ohledu to je takový, já to vnímám jako takový jako riskantní projekt, ale ale uh, odvážný a to se, mi, to se mi líbí. My jsme si mohli, nebo my já, ale samozřejmě pro Vortex to bylo samozřejmě super. My se dohodli s Filipem. Uh, on nám vlastně poskytl exkluzivně, předčasně uh, jejich vycizelovaný jako demo ukázku. Je to jedna z prvních misí, jmenuje se první kontakt. Ostatně uh, to už i potrhuje, teda to, že je to skutečný začátek. A to je demo, který dosud oni ukazovali jenom případně nějakým investorům, který hledali uh, interně, to prostě mají pro nějaký testování posuzování a tohle to demo se do rukou dalších novinářů dostane uh, až někdy v ketnu, pokud, mám, pokud to mám správně, nebo na konci dubna. A my jsme se právě se úplně dohodli, že teda nám to jako poskytne, abychom se mohli vyzkoušet, zahrát, napsat z toho nějaký dojmy, uh, pak na to ještě navážeme prostě nějakýma dalšíma věcma, který tak nějak jako vzájemně plánuje. A já jsem se do toho pustil s velkou chutí, chtěl jsem se to prostě zahrát, vyzkoušet, protože hlavní myšlenkou mača je uh, střílet, ale nestřílet bez hlavy do všeho, co se hne, ale střílet do takových malých robotů, i když ta jejich podoba pak může narůst a může se různě měnit. A ty jsou oddělené barevně. A vy vždycky musíte strefit minimálně tři, protože tahle hra vychází z těch mechanismů spoj tři. Uh, Spoji tři uh, si my spojujeme většinou s nějakýma uh, plochýma hrama, arkádovkama, uh, prostě padající krystalky, nacházíš tři, ale i víc, ono to vybuchuje, jedeš dál. A vlastně jako skloubení tohohle z toho žánru, nebo z těch dvou žánrů, střílečky a spoj tři, je zajímavý, když to chceš prodat, ve smyslu, jako aby o tom hráči věděli, aby o tom někdo napsal, objeví to ve všech titulcích, je to všude zmíněné samozřejmě, ale podle mě to není tak jednoduchý to udělat. A já jsem samozřejmě jako popisoval ty své zážitky v tom textu, určitě se na něj podívejte, ale vlastně jsem chtěl tady na tomhle místě jako říct, že speciálně pro macho platí, i vzhledem k tomu, že jsem hrál jenom jako úvodní pasáž, ve který se to máš naučit teprve, že to z toho nejde nijak hodnotit a vlastně ani předpokládat, jaký to bude nebo nebude. Nebo předpokládat, Možná jo, ale ne asi úplně férově a ne úplně zcela. Protože tak, jak je to postavený teď, ten úplný základ, střílení prostě vždycky třech robotů, který vždycky zasáhneš toho jednoho, ty jedné barvy, tak on tak jako vyletí do vzduchu, září a tobě se na docela pěkně designově udělaným zaměřovači odečítá čas, ve který musí stihnout trefit dalšího robota, a se vyletí do vzduchu, čeká tam, zase tím odečítá čas a musíš trefit toho třetího. Když je trefíš, tak oni se stuknou, k sobě, implodují, někam asi zmizí, když to je taková záhada. Tak to samotný vlastně strašně tu akci. A já když jsem to jako hrál poprvé a jako byl jsem v té první části v té aréně a vždycky jsem jako, zabil, jako střelil jsem jednoho, druhého to šlo docela rychle, ještě pomáhá takový systém takový jako poloautomatického zaměřování, tak pak jsem hledal toho třetího, prostě jsem najednou takhle tam vysel z vzduchu ty dva, čekali na to, až ho spojím, a prostě jsem začal běhat po té po relativně malé aréně a hledat toho třetího ve vysoké trávě, skrývajícího se někde za nějakým hmm. šutrem, překrývajícího se s nějakýma jinýma robotama jiných barev, které mě dorážely. A v tu chvíli já jsem si říkal, to je nějaký divný, jako, to je taky jako pomalý. Protože jsem takhle jako jednoho našel, když jsem se otočil, trefil jsem jednoho žlutého, druhého žlutého a zase jsem hledal žlutého. Říkám, to je, to je, takový jako zvláštní, že jako člověk by jako chtěl střílet furt, ale když pak začne bezlavě střílet a řekne si, a ah, tak já už nebudu hledat toho žlutého, tady vidím tři, tři modrý, tak rychle zasáhnu modrý, ale už máš dva žlutý načtený, tak v tu chvíli, když vystřelíš, tak se ti jako ty tvoje ruce, ze kterých střílí, protože tam je to ještě jako navázaný nějaký příběh, že jako vystřelíš nějakou energii, tak vlastně jako se zpomalíš a, a, chvilku je takový cooldown a nemůžeš dělat vůbec nic a oni si ti třeba ztratí z dohledu, jo? v tu chvíli. Hmm. Takže já vlastně jako z toho cejtím, jako zajímavý potenciál, že by to jako mohlo být jako fajn, ale myslím si, že fakt, jako aby to člověk po, po, posoudil a mohl nějak ohodnotit a mohl se z toho i těšit, tak se prostě musí v té hře dostat nepochybně někam dál. Filip, nechci úplně předbíhat tomu rozhovoru, samozřejmě on to komentuje, my se k tomu dostaneme. On říká, že tam prostě budou komba, on říká, že tam budou nějaký další jako roboti, který mají trochu jiný mechanismus toho zabíjení a něco už tam probleskuje i v tomhle tom prvním levelu. Ale vlastně, kdybych to měl jako jenom. V jako hodnotit, což nedělám, na základě těchto zkušenosti, tak bych vlastně řekl, že mi to přijde, že to spíš nefunguje. A že jako ta dynamika tomu jako chybí a že to jako postrádám. Ale uh, věřím tomu, že se to prostě nějakým způsobem posune dál a že právě ty komba, uh, možnost taky vlastně jako implozí jední uh, jedné barevné grupy, sejmout i další a vlastně zrychlit ten, progres nebo zrychlit uh, tu nutnost uh, vyčistit tu část té arény, že to jako bude ku prospěchu a že to tak jako cinkne a spojí se to. Protože a to je vlastně jako věc, kterou jsem měl neustále v hlavě, i když jsem to psal. Já Filipa znám jako člověka, který je hrozně jako pečlivý, takový hrozně jako, jako ne, snažím, že by si nevěřil, to ne, já to chci říct, jako že neustále zpochybňuje něco, co jako dělá, aby jako dosáhl nějaký dokonalosti nebo uh, něčeho prostě jako dobrýho. A vím, že takhle to bylo u toho Black Hole, vím, že to prostě jako iterovali, měnili, různě to zkoušeli, nechali to testovat ty hráče. A já jsem si furt říkal, přece, když na tom dělají tolik let, už asi tři nebo čtyři roky, pokud vím, být nějakou přestávku mezi tím, tak vlastně jako že by neudělali něco, co by si sami oni mysleli, že není zábavný. Takže jako já věřím, že tam jako někde je, ale byl jsem takový jako zaskočený, že to je takový prostě jako pomalý, že to jako hrozně to smolé. A Filip o tom mluví v tom rozhovoru, a to je vlastně taky docela zajímavý, nebo jako uh zajímavý slyšet právě, že oni k tomu přistupují tak, jak k tomu přistupují z nějakého důvodu. Tak furt na něj jako, jako, čekám. Co se ti na tom líbilo nejvíc, nebo pak? Co se mi na tom líbilo nejvíc? Hele, tak mně se na tom líbí hudba, tím začínám, protože to není snad to nejdůležitější, ale něco, co jako mě udeřilo do uší. Takže hudba a zvuky to mají jako zvládnutý fakt dobře. Vlastně se mi jako líbí i ten příběh ve smyslu toho, že je obalený značným tajemstvím, který nejde prohlídnout a to mě vždycky dráždí v tom dobrém slova smyslu, že mě jako zajímá, jako co to je, byť třeba neočekávám nutně jako mega epos, jo, pořád je to prostě nezávislá hra, která vzniká v relativně malým týmu, ale ten příběh, jako jsem dychtiv zjistit, co se tam vlastně odehrálo, proč třeba, to je jedna z těch věcí, která mi zatím přijde taky taková jako nevysvětlená a právě trochu zvláštní, proč třeba ta grafika není úplně sourodá, ten styl, že vlastně celý je to takový kartunový, takový jako kreslený mm. a právě jako část těch věcí je tam, zejména ty roboti, vyvedený jako s realistickýma texturama a působí to trochu jako pěs na oko, ale zase jako, možná to má nějaký záměr, to já nevím, uh, takže to je takový, co mě, co mě z toho, co mě z toho jako zase malinko vytrhávalo, ale to nejvíc je ten příslip té plynulosti a ty jako budoucí nějaký jako akce, která by mohla být relativně dynamická, spojená teda nejenom s tím střílením, ale i s tou akrobací, protože uh, ačkoliv ty akrobatické části v tom prvním levelu jsou dost elementární, naučí se běhat později, přeskakovat prostě za běhu ze zdi na zeď a nějaký základní jako hádanky prostoroví, nebo kde musíš využít prostě nějaký skákání, tak zase tam vidíš ten potenciál, že to jako naroste, nabobtná, že to můžou být nějaký nesnad na čas pasáže, ale pasáže, ve kterých jako musí se pohybovat nějak rychle, jo, zvládnout někde nějaký přeskoky, trefit nějakou plošinku, aby tě odrazil ale někam dál. A to je zase jako něco, co si myslím, jim jde velice dobře. Jo? se na ten Black Hole, na tu arkádovost toho Black Hole, nutnost přesně časovat skoky, jo? otáčet, pochopit geometrii toho, toho levelu, tak přeneseno do toho FPSK, a malinko asi ubráno ve smyslu nějakého jako hardcore přístupu, že by člověk fakt musel jako se hodně, hodně snažit, ale spíš tak jako snažit trochu, ale zároveň to pro ně byla taková příjemná výzva, tak to mi přijde jako, jako, jako zajímavý. A vzhledem k tomu, že je to malý tým, vzhledem k tomu, že je to nezávislá hra, tak vlastně je docela pěkný sledovat, že to má scény, že to má dubbing, což jako nebývá prostě věc, která by byla úplně typická pro hry takový dlouho ražení. Většinou to jsou právě ty místa, kde se šetří. Že jo? To jsou většinou ty místa, které se odbudou nějakýma polorozhejbanýma obrázkama s nějakým textem a ten příběh se posouvá tak jako trochu, ale tady je to prostě těžkotonážní povídání, vysvětlování a tak dále. A to je vlastně taky jako příjemný rozhod no, Tak on to... Kdy vyšel Black Hole? S 18? 17? si myslím, že to bylo, no. no oni to myslím, tím pět úplně... let prakticky. No, oni jako takhle, uh, samozřejmě zase, nechci předbíhat ten ten rozhovor, tam se to všechno dozvíte, jak na tom dlouho dělají, mm. a že mezi tím teda byla i nějaká přestávka, ale nedělali na tom prostě uh, celou tu dobu a nedělali na tom celou tu dobu intenzivně. Jo, takže rozhodně to není výsledek nějaký pětiletý práce. Ne? Jo, To by tady určitě, to určitě mělo zaznít, i když to tam se rozvádí v tom rozhovoru, aby to nepůsobilo tak, ne, že to, jako je to jestli... výsledek dlouholetého ne, ne, ne. prostě to ne. Skoro se zdá, že vlastně jako to, co mají teď a z čeho vychází ta úvodní sekvence, kterou jsem si mohl zahrát, je vlastně spíš výsledkem práce posledního roku třeba. Jo, ale jo. staví to na nějaké zkušenosti nebo prototypu, který prostě byl aktuální 2018 nebo 2019. Přesně. No, ten právě já jsem hrál na mm -hmm. GD3. GameCessu? Game no, jo, pardon, Brně, Brně na Game A Vlastně jsem s toho měl dost podobný e, pocit jako ty. Byl no. by se mi to jako hodnotí, protože prostě je to česká hra, malý tým, e, Jasně. prostě nevím, co zatím je, ale měl jsem z toho přesně stejný pocit, protože. Já jsem velký fanoušek Match 3 mm. a vlastně to v čem je Match 3 dobrý je dneska už ne Candy Crush jako mě fakt jako mm. nebaví, ale hrál jsem takový ty No já miloval Zumu, Jako to to, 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 tak, to pro mě bylo úplně. Jo, vlastně, ale tak jo, to ten spousta Rozpouště všechny od Pop Já jsem Joel si quest, tam tam taky jsem ujížděl, prostě jasný. ještě na palmu, to jsem no. to taky Jako fetoval. ten koncept je hlavně intuitivní. Hmm. Jo, myslím, že ho velmi každý pochopí a když se vlastně zamyslíš nad tím, co tam děláš, tak děláš jenom vlastně jeden pohyb. A tím jo. sestavíš ten, tu trojici. Jo. Jo? A zároveň ještě máš ty komba nebo komba. Můžeš to jako že vlastně řetězit a podobně. jsou nějaký speciální kameny. A tady teda vlastně, když jsem to teda hrál, a jestli to zřejmě to vypadá stejně, nebo teď to je jako stejně, no, jako jako vlastně posunuli, střílíš jako. třikrát a ten, ten meč vlastně se odehrává na, na, na... pěti, na deseti vteřinách. Je to tak? No, ale to tak může působit právě na úvodu té hry. Hmm. Já neříkám, že to je jinak, ale může to být opravdu jinak v těch pokročilých levelech, kdy třeba i Filip tady mluvil na Mátku o tom v tom rozhovoru, že můžeš skoro do nekonečna ty kombaře tězit, nebo prostě si to můžeš nechat otevřený. Takže já vlastně bych se nebál o to, že to taky může nakonec končit takovým tím vodotryském, ohňostrojem barev hmm. a explozí, když se dostaneš do těch dalších částí. A určitě jakýkoliv pionýr může narazit na tu slepou uličku, jo? že to prostě neproblestíš, no, vlastně. ale víc si cením ty snahy to posunout, než právě jako jo. udělat něco bezpečného tohle je prostě pokus o inovaci, který nemusí na úrodnou půdu, je, ale to furt to, to, to prostě... Ale vlastně ještě, ještě to, co říkal Zeněk, je ten, to match three, to, to, to připodobnění, nebo ta, to, že vlastně to sami oni používají v marketingu. Jo, jo, je, jo, jo taky je. vlastně jako... Je i prokletí svým způsobem. Mm -hmm. že to prostě všichni s tím budou porovnávat a je to jako těžký uh, tady to, to očekávání jako naplnit, jo, takže samozřejmě zase doufám, že ty komba jako to nějak jako vyřešej ten onboarding prostě nebude tak jednoduchý, jako je klasický mm. match 3, který ti vlastně jenom vysvětlí spoj, pak ti vlastně ukáže kombo, nebo když spojíš pět, pětici a tím je jako tutoriál hotový, že Také prostě mm. vlastně A taky match nebo spojí jsou často pro casual hráče a tohle určitě primárně pro casual hráče není, takže jako asi si nemyslím, no, no že to tutoriál je to bude na překážku. Pohledu. No a nebo že... se z toho vyklube, neříkám, že tak to dopadne, ale věc typu další portál, že je to prostě ten titul, který jako přinese ten jiný subžánr do něčeho existujícího. Neříkám, že portál byl první taková hra, ale portál, který zpopularizoval first person logické hry. Logický prostorový environmentální hádanky ve first person světě bez akce. A tady někdo bere jiný, nějaký subžánr, vkliňuje ho do něčeho jiného, Byť je to jenom odlišná v perspektiva, a zase v tom můžeš něco najít. Ale samozřejmě ano, ve výsledku rozhodně bude nejdůležitější to zpracování, to, jestli je to zábava. A to je něco, co může být jako Zábavný protože to máš dobře vymyšlený, ale ty to můžeš mít dobře vymyšlený a prostě se to taky nemusí podařit. A to ještě nemusí znamenat, že ta myšlenka je špatná, takže těch proměnných, který v tom podle mě hrajou, je strašně moc. Strašně moc. Ne. Na ploše tohle toho levelu se snažili ukázat i stealthovou pasáž, právě i to jako plošinovkování, řekněme, nebo tu, tu akrobatickou část. Ten stealth, takhle, ono všechno bylo takový jako jednoduchý, protože to byl ten, ten, ten začátek. Že i ten, i ten stealth je takový jako velice jednoduchý, nicméně to se dá škálovat strašně rychle a umím si představit, že tam budou prostě levely, ve kterých jako nebudeš moc udělat ani krok a naopak nebudeš mít žádný prostor se někde zastavit, spíš a, to bude takový a jako dojít, počkat, rychle přeběhnout někam na, na nějakou plošinku. A ten stealth vlastně, já to představuji jako, jako puzzle v podstatě. Je to, je to puzzle. A to jako jo, jako hele, lítaj tam prostě po té aréně, v tomto případě, tam lítaj a prostě ty nějaký roboti který blikají červeným světlem na zem a ty vlastně Aha. vidíš, kam se v tu chvíli kouká. Je to de facto jako znázorněný prostě zorný pole. A ty teda máš nějaký jako ty sekvenci, prostě, kterou musíš jako přesně, Ty se musíš někam dostat a musíš tam proběhnout tím bludištěm těch blikajících světel. Takže musíš něco načasovat, musíš někde počkat chvilku, protože prostě třeba nějakou úzkou prostě částí toho levlu, kde jde jenom projít prostě jedním směrem, hmm. tak tam zrovna prolítává ten, ten robot, takže musíš počkat, než proletí, dostat se za něj, ale udělat to rychlejš, než on se otočí hmm. na straně, aby tě zase neviděl. A tímhle tím způsobem si najít tu cestu, i metodou pokus o miloči, možná docela jako přívětivý systém nějakých checkpointů, tak najít tu cestu a samozřejmě to precizně províst. Ale tady je to jednoduchý a dá se to udělat za pár sekund de facto nebo maximálně za nějakou minutu, ale umím si prostě představit, že tam budou sekvence a úrovně a v tomhle ohledu jsou lidi z filosoftu, zase staženo na ten Black Hole, trochu uchylové na tohle, v tom dobrém slova smyslu, že prostě jsou schopni tam udělat takovou tu načasovací prostě věc, že jako někde se zastavíš, teď ale víš, že musíš udělat ještě tři kroky zpátky, aby mohl udělat čtyři kroky dopředu, pak se zase otočíš někde jo, a dojdeš tímhle tím způsobem, že tam ani nezastavíš. To si můžu představit, že tam klidně hmm. může být a že to může být nějaký vrchol těchto z těch hádanek nebo jako vrchol tohohle toho, z toho snažením snažení potichu. No a pak tam byla logická pasáž, ve který ale zase je to spíš jako na to naučení, abys pochopil ty mechanismy, který musíš jako hejbat nějaké plošiny, hmm. aby se dostal na místo, na který se prostě nedá dostat jinak než pomocí té plošiny, že musíš jako vyřešit jednoduchou logickou hádanku prostorovou. Ale zase to se taky dá škálovat jako do nekonečna. A věřím tomu, že prostě ta úroveň té obtížnosti trochu naroste, nebo spíš úroveň té výzvy trochu naroste, aby se člověk musel jako víc snažit, aby to hmm. prostě jako zároveň znamenalo, že to není tak jednoduché a ty nemáš tolik prostoru odpočívat. A ty jsi zmínil to magické slovo, kterým jsi tady připomněl prostě svého předchůdce Petra, slovo onboarding, tedy jako vlastně to zaháčkování toho hráče, co nejrychleji a jako nejpříjemněji. Já mám pocit, že jako pokud to, co jsem hrál, je první mise po nějakým příběhovým jako úvodu, že právě v tomto ohledu by bylo dobré na tom zapracovat, jako aby to bylo víc keči, víc prostě hmm. jako na začátku. Já neříkám rovnou začínat takovým tím způsobem, jako teď jsi ten vy, jako vymaxovaný a pak tě flashbackem hodíme na začátek. To by mohlo spíš působit takový, jako vzali jste mi hračky. Jo, to je takový a tak to prostě neumíš využít, nemůžeš a to využít, přesně. Ale jako udělat to prostě takový šťavnatější trošku aby ten hráč by byl jako, natěšený a věděl, že to přijde, nebo jako že, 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 ta akce může být trošku rychlejší, že, že, to, že, to, že, že to běhání po těch zdech nemusí být takový statický. Tak vlastně to, ale já věřím, že se to bude prostě různě formovat. Filip uh, potvrdil, že, že, jako celý ten tým uh, Softu a všech lidí, kteří jako dělají něco pro, pro, pro Soft, nejenom ve smyslu her, ale uh, i pořady a, a, tak dále, že k tomu mají přístup, že to hrajou, testují to, hmm. dávají ten feedback a já doufám, doufám, že, že prostě se jim to podaří a že to, že to bude fajn. Dobrá, no tak nebudeme dál suplovat ty tvý dojmy. Určitě, ne. Určitě doporučíme našim divákům, aby si je přečetli, pokud tak ještě neučinili a pokud stále máte pocit, že nevíte o Mačudo, Post, tak se pojďte poslechnout rozhovor s Filipem Kraucherem Pozvání k rozhovoru přijal Filip Kraucher. Ahoj, Filipe. Ahoj, čau. Myslím, Ahoj. myslím, že Filipa nemusím nějak blíže představovat. Filip je náš kolega z Indiánu. dlouhý roky. Tady samozřejmě dělají videoherní obsah ve smyslu uh, toho publicistického nebo novinářského. Ale dneska je tady Filip, protože má ještě jednu z mnoha funkcí. Uh, budeme se bavit samozřejmě o jeho hře Macho. Uh, budeme se bavit tedy o té části uh, Filipa Krauchera, co by herního vývojáře a jeho týmu Fiola Soft. Takže... Ty jsi producent a nejenom to. Umača, Co všechno seš, prosím tě, u matcha? Co tam všechno děláš? Stačí producent, ale v zásadě všichni v týmu děláme tak trochu všechno. Jako fušujeme všem do řemesla, jak Jasně. se říká. Ale každý má potom svou expertizu, expertízu, který se drží. V mém případě to je to dohlížení na ten projekt. Mám nějaký za sebou nějaký game design, společně s, vlastně s Vojtou Šimanem, dohled na tom projektu a scénář. Takže já se celkem realizuju ve scénáři, potom řeším motion capture a samozřejmě výsledný kaceny a nějakou fill, filmovost do toho, to znamená, co se týče dramaturgie, tak to je moje činnost v tomhle hodně. Hmm. Uh, to je to, co dělá Filip na projektu jménem Macho a projekt Macho už tady dokázal i v těchto z těch úvodních slovech představit a jedná se, já to ještě tak jako upřesním, o akční záležitost, střílečku ale taky příběhovou hru, uh, akční adventuru by se dalo říct, plošinovku do určitý míry, taky trojrozměrnou. Uh, zkrátka hru, kterou už jste určitě na Vortexu viděli ve smyslu toho oznámení a taky jste si mohli přečíst minulým týdnu uh, dojmy. Ale my to vezmeme od samého začátku, teda začátku ne úplně toho samotného vývoje, to bychom tady asi byli dost dlouho, ale vezmeme to k tomu odhalení té hry, protože to je pořád ještě čerstvá záležitost, něco, co jste připravovali dlouhý roky, tak uh, nás uh, možná vezmi nakonec, ty fáze, než jste se rozhodli uh, to vlastně, představit a pak, jak to probíhalo, jaký byly dojmy a jaký jste si vy načerpali zase dojmy od lidí, kteří to mohli poprvé sledovat. My jsme měli celkem ambiciozní plán a to bylo představit to na Game Awards. Uh, což by se možná i povedlo, kdyby jsme měli úplně všechno správně. Uh, bohužel, tak to je. Prostě v té době, kdy my jsme tam stihli poslat uh, vlastně uh, ten trailer, tak už měli plno natolik, že vlastně mm -mm, že se nedalo nic dělat. To je škoda. Uh, taky by pomohlo Prey mít už publishera. Toho stále nemáme, takže toho hledáme. A to je, hledáme jenom z toho důvodu, ne že by nebyli, ale že hledám správného vydavatele, protože my víme, že chceme jít, nechceme jít s hrou jako sami na, na ten trh. Teď tam momentálně jsme všude celý publisher, ale doufám, že se nám poštěstí s někým si plácnout. No. To se přímo nabízí, ale zeptat, proč nechcete jít na ten trh se hrou sami, protože naši diváci určitě mohli získat pocit v těch posledních letech, že je to čím dál snažší. spousta <laughs> studií. No, dostaneme se k tomu. Spousta studií naopak jde tou opačnou cestou, že se zbavuje závislosti na svém vydavateli. Hmm. Je to příklad třeba nevím, Giant Software, dlouhé lety leta spolupracovali s někým a teďka si podobně jako třeba Frogwares pochvalují právě tu znovu nabitou nezávislost. To studio nezávislé bylo, ale i tu nezávislost na tom vydavateli. Já myslím, že to je přesně, jak jsi zmínil, že to je obráceně, že nejdřív musíš být pod vydavatelem, dostat, udělat se, dostat se na tu úroveň, kdy to tvoje studio je natolik stabilní, že si můžeš dovolit najmout vlastní účetní, vlastní marketiáky, vlastní obchodiáky, to všechno, ty, Tyhle ty činnosti potřebuješ mít i ve studiu, ty my, my nemáme. Takže já potřebuju prostě pomoc uh, s, tou, s tou hrou. A my jsme se spálili u Black Hole, že právě tím, že jsme si chtěli vydat tohleto sami, my jsme si tím prošli. A samozřejmě teď máme jinou hru, lidi nám to říkají, jakože že vidíme to i podle reakcí. takovýhle reakce, ať už od vás tady v Česku nebo nebo prostě zahraničí, jsme neměli. To prostě neexistovalo s Black Holem. Takže tohle je velký rozdíl, co jsme uh, jako uh, získali. Takže už se tak snažíme jako našlapovat, uh, jako v tom ohledu, že možná to není tak zlý, nutně se do toho hnát za každou cenu. A to vedlo i k tomu rozhodnutí: hele tak nebudeme vydavatele, nebudeme šáhat po prvních nabídkách. Mm -hmm. Protože my jsme prezentovali tu hru za zavřenými dveřmi, jak se říká, to, to znamená ne za žádnými zavřenými dveřmi, ale dávali jsme jim demo, které už jste taky měli možnost ano. zahrát, a vlastně to, to stejné demo a video a prezentaci mohli vidět právě už i vydavatele, takže si dokážou představit, co, na čem děláme, co přesně, jak, jak ten gameplay vypadá. A samozřejmě nějaké nabídky přišly. Ten problém je, že podle mě nejsou tak dobrý. Já ne, nebudu zacházet zatím do detailů, ale jde o to, že vlastně spíš než, jde o, než o peníze v tuhle ten moment, my jsme zajištění na vývoj to je důležité taky zmínit. Mm. To znamená, díky vlastně investici Jana Ilavského, za což díky Jane, tak vlastně my jsme byli schopni znova oživit ten projekt prostě před těma dvěma lety a pořádně se do toho pustit, právě v Unrealu, takže my jsme do toho nasypali fakt opravdu hodně energie a jedna z věcí je, že já si prostě potřebuju s tím člověkem, který s náma jedná, opravdu rozumět a já už jsem tak nějak pochopil, že já, já nedokážu tak cítit prostě ty lidi, kteří jako vidějí, že ten projekt je relativně dobrý, dejme tomu, že ti věřej, ale udělají jenom tu minimum effort k tomu, aby prostě ta hra byla úspěšná i z jejich strany. Takže i my tím, že nežádáme po tom vydavateli žádný peníze na vývoj, tak je to pro Hodně neortodoxní, protože oni většinou dávají ty peníze těm vývojářům, tím jim za, takzvaně zacpou pusu, aby to mohli dodělat, a pak už po nich ty vývojáři nic moc nechtějí. A my jdeme na to opačí. my Říkáme, ne, my, my po vás nic nechceme, já po vás chci lokalizaci do jiných jazyků, já po vás chci prostě marketing a já chci po vás prostě PR zastoupení nějakým způsobem, aby to prostě fungovalo, hmm. aby se to dostali mezi ty lidi. Takže a to už je takový, aha, <laughs> to si musí spočítat. A ten moment, jakmile vidí, že ten člověk vlastně řekne, aha, tak ta hra se mi líbí, ale nejdu do tohohle rizika s váma, tak dobrý, tak hledáme dál. A ty už jsi na to narazil. Pověz nám, vraťme se teda na chvíli do té minulosti. Co se změnilo za ty uplynulý dva, tři roky? Protože my jsme si se Zdeňkem měli možnost Mačovi zkoušet v Brně na Game Accessu. To bylo v roce 2019 nebo 2018, když tak mě je, je, je. oprav. To je poměrně dlouhá doba. Za tu dobu vím, že jste změnili technologii, ten prototyp se nepochybně vyvíjel, ale z těch tvých slov jsem pochopil i, že tam byla nějaká fáze, kdy jste na té hře teda nepracovali nebo neměli možnost pracovat. No, to je asi tak tři čtvrtě roku. Takže je to krátce po tom, co jste si vyzkoušeli vlastně ten prototyp, co jsme byli v Brně a pak to vlastně chvilku stálo. Proč? Nebyly peníze. Nebyly prostě peníze. Já jsem se musel věnovat Indianovi, jako prostě dalším věcem a mám povinnosti samozřejmě jako plnit funkci řádého hospodáře, což mimochodem znamená i si přiznat, že prostě na to momentálně nemáme. Ten tým se nerozpad, ten tým jako by pracoval, my jsme jako pracovali bez nároku na honorář, dělali jsme nějaký updaty, ale vraceli jsme se k tomu fakt jako o víkendech občas. Jo, mm. Že to bylo jenom spíš jako, že oživit tu myšlenku a furt jsme pracovali na jednom takovém jako vlastně na tom demo, který jste hráli te teď, tak to jsme pracovali jako v Unity. Takže a. vlastně to příběhová, ta příběhová demo, vlastně, který jsme měli, tak to, to, se nezměnilo, to stále bylo prostě uh, v plánu a my jsme ho dokončili, ukázali jsme ho pár lidem, mimo jiné i Janovi, jim se to líbilo <laughs> a mm. já řekl, OK, <laughs> tak jdeme do toho. A vzali jsme to vážně. Mm. Takže vlastně ten moment jsou všichni jakoby full time placený a najednou jako se to změnilo. Ten projekt se rozděl neuvěřitelně. Nabrali jsme i lidi ze zahraničí, na 3D hlavně uh, modeling uh, a my se tady vlastně v tom jádru toho týmu si děláme takovou kontrolu kvality a toho, že opravdu pracujeme na těch věcech, aby ta hra byla taková jako naše. Mm. Aby, to, aby se z toho nestalo jenom prostě nějaký indie mrmlajs, no. Tak je to těžký jako popsat, tak. Mm. Ty jsi zmínil uh, toho Jána, uh, tu investici, kterou učinil do vašeho studia, do Filosoftu nebo do tohle projektu. Mačo. Bylo to teda spíš z vaší strany taková, řekněme, jako náhodná situace, nebo to bylo, že jste jako opravdu hledali uh, někoho, kdo by případně vám finančně uh, pomohl s tím projektem a proto jste to ukazovali, jak jsi říkal, nějakým lidem a těm se to líbilo? Nebo to prostě bylo jenom jako, že hele, na tomhle děláme, a bylo to mezi třetím a čtvrtým pivem někde v hospodě? Ne, ne, určitě to bylo tak, že jsme třeba posílali ty prezentace. Jako oficiálně, Jasně. hodně namakaný, asety, chápeš jako aby to vypadalo hezky a všechno. Jako, tvářeli jsme se oficiálně, ten projekt existuje, takže ne u piva. upíva. Upíva no. samozřejmě jsme ukazovali lidem taky, to jo. Ale, mm. ale, ale ale myšleno tak, že tady, když scháníš peníze, tak opravdu jsme se snažili to takzvaně pičovat prostě těm, uh, těm vydavatelům a různým lidem. A tenkrát jsme právě měli v plánu ideálně získat peníze ne od vydavatele, ale od někoho, kdo mm. prostě nebude napojený na, na vydavatelství. Právě, aby jsme získali tu bodu, v té realizaci toho projektu. Protože mi je naprosto jasný, jak to vypadá, nebo může vypadat, když uh, už jenom kvůli tomu, že recenzujeme taky ty hry. A vy, jak dopadají některý jiný studia, jak by to dopadlo, kdyby jsme se třeba upsali někomu špatným, špatným mm. rozhodnutí. A vy ho nevidíte hned. Ty, ty nabídky, k některým, které přišly, byly docela fajn, ale třeba nebylo to třeba tolik peněz. A pak, pak by to znamenalo, že bychom museli jít na Kickstarter v průběhu vývoje a to jo, já jsem nechtěl tohle oproti tomu Jan viděl prostě projekt, říkal skvělý, dobrý, tak jo, tak a nebyl problém, hmm. víš, tam bylo vidět, že prostě Jan chce. Proč jsi mimochodem nechtěl ten Kickstarter nebo jinou crowdfundingovou kampaň, co tě odradilo v době, kdy je to tak populární model, prochází tím právě i české hry, opakovaně jedna, v tuhle chvíli zrovna vychází, narážím tím samozřejmě na poldu. Já nevím proč, myslím si, že možná ten ma mačo není dobrý projekt pro Kickstarter. Takhle jsem to chtěl spíš říct. Že jako já nejsem vyloženě, že bych zatracoval Kickstarter. Nebo to starovač. si ani nemyslím, ale zajímá mě to teda, proč si myslíš, že to není titul, který by se pro crowdfunding třeba hodil podle tebe. Ty jo, nevím, je to velký... Je to naše první 3D hra. To možná to je dobrý, to je, to je dobrá věc. Je to 3D hra a vzali jsme si na sebe docela velký úkol. Chceme, aby vypadalo dobře relativně a byla konkurence schopná mezi Ačkovýma indie hrama. To je náš skvělý sen. Jestli to tak ve skutečnosti bude nebo ne, to ať posoudí prostě vy, jo, hráči, to je v pohodě. Ale my máme ten cíl. A když máš takovýhle cíl, tak se bojím toho, že kdyby jsme si vzali v tom malém týmu, v těch šesti lidech, v tom jádru, jak jsme, ještě na starost Kickstarter nebo startovač, tak splnění těch odměn, ty věci, které jsou... Tomu rozumím. To je už jsme si tím i prošli za Indiana. V mnohem menším měřítku jsme si udělali startovat. Já vím, jak nároční ty lidi jsou. A to bylo jenom 200 lidí. U jenom 200 Já jsem jim vděčný. To nezděl, aby to nezděl, Ale to bylo, to bylo malý měřítko. Teď si představ, že my bychom potřebovali s mačem prostě třeba, já nevím, 10 tisíc lidí, možná mm. 20 tisíc lidí, aby to jako fakticky něco vydělalo na ten, na ten obnos najednou, když se, když se to opravdu bere od začátku, hmm. jako indý a, a a indie projekt, tak ty finance i v tom jsou trošku jiný. Protože my víme, že chceme nějakou stylizaci, nějakou grafiku a víme, jaký, jaký jakoby Uh, co ty modely a textury a věci musí obsahovat. A najednou se bavíš o tom, že tady musíš zaplatit ty lidi, ať už u nás nebo v cizině, to je jedno, ale úplně jiným kompetitivním jakoby oceněním. Hm, to to zní ale žiláš... jako, že v části říkáš vlastně, že mm, ne, že se toho bojíš, ale že možná jako jste si byli vědomí toho, že ta částka, o kterou si chcete říct, že by možná hráče zarazila za první by zarazila, za druhý by jsme riziko toho, že to failne, je taky šílený v tomhle ohledu, to vybrat. A za třetí, nejvíce by lidi zarazilo, že nám ta částka došla. Hmm. Protože já můžu i teď říct, že prostě to, co jsme měli na, na, na nějakým způsobem naprofilovaný ještě s polštářem, já jsem si děláme, co můžeme, aby jsme to do toho zvládli, ale je to s tím polštářem a nebudu, nemůžu zacházet do velkých detailů, možná postmortem potom, ale prostě bylo tam chvíle, kdy jsem si říkal, OK, tohle to je průšvih a ty si dokážu představit, že bych tenhle ten průšvih řešil a komunikoval vůči komunitě. Ty kráso to ne. Jo, hmm. takže je to spíš o té zodpovědnosti, že prostě my jsme nechtěli tohle. A když si vezme, že podle mě, mého někdy crowdfunding může právě škodit tím, že by moc lidí do toho muselo kecat. A my já nechci, aby to znělo špatně, ale my si nechceme nechávat do té hry moc kecat. Tato ta hra, tak jak ji teď máme prostě v tom týmu, děláme na ní už jako pátým rokem prostě po Black v opravdu máme nějakou vizi, chceme ji tak udělat a myslíme si, že Slepě si myslíme, že bude dobrá, když ji uděláme takhle. Jakmile by se do toho zasahovala komunita právě crowdfundingem, a to vždycky musíš udělat, abys jí do toho pozval nějakým způsobem, tak ztrácíš čas, mo moc moc koukáš prostě na ty ohledy lidí, možná jim moc prezentuješ. A oni, nevím, zdá se mi, že mně se líbí to tajemství, částečně kolem té hry teď že vlastně řekneme, 3 FPS a všichni co, hmm. jste se úplně podělali, aby <laughs> jako, ne, fakt to funguje, jenom si to vyzkoušej. Nám to zatím fungovalo jako ten pitch, jakože. Teď se ideálně dostáváme teda samozřejmě k tomu, co mačo je, pokud nesledujete české hry nebo jste minuli to oznámení té hry, respektive spíš představení částečný, tak určitě se tady sluší ještě jednou potrhnout to, co ty tady řekl. Hlavním konceptem je v rámci té akce, toho střílení, spojovat tři. V tomto žánru se pohybujeme i na ploše trojrozměrný FPSky a funguje to tak, že vlastně střílíš do robotů, který jsou barevně odlišený od sebe a vždycky musíš trefit tři za sebou, aby, aby prostě jednoduše vybouchly a zmizely z Arény, oni tam to neustále spawnují podle nějakého rejtu a pak prostě zmizí. Tak nějakým způsobem takhle fungovala ta demoverze, kterou jsem si mohl zahrát, ze které jste pravděpodobně v průběhu z vás všeho pohledu minulého týdne četli nějaký dojmy. Tak ale pojďme k tomu konceptu, aspoň, aspoň nějak jako částečně. Říká, děláte to pět let, ten koncept nepochybně byl na začátku, něco, na čem jste to postavili, vybrušovali jste ho, nebo je třeba stejný, jaký byl, a hlavně by mě zajímalo, jaký na to přicházejí reakce právě třeba od těch lidí zvenčí ať už to byly ty vydavatele, nebo jestli už se to ukázali nějakým dalším novinářům, tak co vám na to říkají? A jestli to tady jako skutečně začíná se prokazovat jako která funguje? To jsou asi, je tam několik rovin. Určitě. Na té rovině úplně ty nejvíc biznesový, když to vezmeme vodní, tak když jsme ukázali gameplay, tak vydavatele a obecně lidi, kteří tomu rozumějí, tak se ptají a říkají jako, to je moc pomalej souboje. A říkám, ty kráso, oni, oni vidějí, že jak je FPS, tak to musíš mít opravdu freneticky, jako totálně přebuzený efektama a všem, hmm. aby prostě tekla krev, aby tam byly prostě partikly, aby to bylo úplně šílený. A já, jsem, já jim říkám, hele, to není úplně náš šálek kávy, teďko no jako my jdeme tím svěrem, že chceme FPS-ku dělat, ale já chci stále mít na tom bitevním poli přehled, chci stále mít uh, radost toho spojování a střílení těch věcí. Mně to dělá radost tak, jak to je. A oni říkali, je to jo, ale prodáme méně kopí, protože se to netváří jako FPS. A možná, kdybyste použili velice realističtější textury. A to je ten moment, kdy jako, OK, dobře, díky za feedback, my, my to riskujeme s tímhle. To byly, to byly názory ještě před IGN oznámením. Mm. A IGN oznámení, jestli nám něco ukázalo, tak to, že tyhle ty obavy nebyly úplně na místě. Mm. Protože my jsme věděli, že děláme samozřejmě Fortnite grafický stylizaci jo? nebo Overwatch, sloveno Fortnite. Kreslena, prostě, kreslena. Prostě, Ale furt já věřil tomu a věřím tomu, že Rado, jeho záměr, prostě našeho art directora, byl vytvořit něco trošku jako, jak když si představíte ještě další další dveře prostě v tomhle tom st stylizaci. Takže ne úplně všechno podléhá těm pravidlům Fortnite. Když se podíváte na potom na ty screenshoty, tak zjistíte, že některé věci jsou víc detailní, některé méně a je to schválně, je to právě z toho důvodu, aby ty objekty víc popovaly, abyste hmm. si všímali určitých věcí. A ta hra je o barvách, a to byl taky jako jeden z biznisových důvodů, že hele, to, to bude, to budete mít hrozně těžký. hromada lidí je barvoslepých a budete mít hroznou kritiku na to. Já říkám, nebudeme, máme accessibility. My už jsme to přímo jsme to prototypovali. Těch pět let zároveň v tom bylo i tohle. My jsme řešili, že když děláme hru o barvách a spoj tři, tak musíme mít na těch uh, robotech vzory, musí, musí, být konfigurovatelná barva, musí tam být popisy. Jo? Jakože dělám, děláme, co, co můžeme. No a to je možná odpověď jako. Ta, ta základní. Hmm. No a... Myslím, to bude fungovat? Jestli to bude fungovat ve finále. Jaká je reakce těch dalších jako lidí, jestli jako ten koncept, nemyslím možná ani dynamiku, ale právě to spojování těch tří. My zatím máme jenom jednu, jeden, jeden, feedback tohle a ten se nám opakuje a to je z jednak z těch game accessů, co jsme už prošli Jasně. a teďkon v, květ, teďkon v květnu, no, jo, květnu Dubem, bude. Teď je Duben. To jo, ale teď kon květnu jo. budeme na Game Accessu. Jo, takhle, jo. Teď v květnu budeme na Game Accessu znova, už s Unreal verzí. A tam se nám to buď potvrdí nebo vyvrátí, že jsme udělali ty kroky správně, ale vždycky, když jsme tam byli, tak jsme měli plnou stánku. Mm -hmm. Ty kroky, mimochodem, které jste, jste dělali, o kterých jsi mluvil, třeba i ta přístupnost a všechny další prvky, na které jste se zaměřili v té grafice a v té stylizaci. Souvisí to i s tou změnou toho engineu, nebo bylo to podmíněné tou změnou engineu? Hledali jste prostě jednom jednodušší nástroj, když jste přesedlali na Unreal Engine z Unity, nebo právě jste třeba u toho Unity narazili na věci, které by pro vás nebylo tak snadný udělat a naplnit tu původní vizi, o který jsi mluvil. Jo, je to tak. Je to, je to, je to ten druhý případ, protože nám se stalo to, že v Unity my jsme vyvíjeli, vyvíjeli, vyvíjeli a nenu jsme hitnuli performance jakoby, nějaký Prostě Stop. limit. Strop. A to, co se stalo, je, že prostě my bychom museli přejít na najednou v Unity na tu HDRP pipeline, na tu, na tu vyšší prostě grafickou pipeline, protože my jsme to zrovna začali vyvíjet v době, kdy oni to teprve připravovali, měli to v betě, pak z toho udělali plnou verzi a najednou jako ano, ta je víc optimalizovaná. Tak jsme udělali pár testů a zjistili jsme, že čistě, co se týče toho, co my chceme a jak chceme mít velký mapy a kolik objektů tam vlastně chceme mít, těch prefabů, aktorů, kteří tam vlastně pracují, tak Unreal Engine bezkonkurenčně rozsekal všechny ty naše možnosti. Jo, jakože my jsme neskoušeli samozřejmě žádný proprietární Frostbite nebo něco takového, ale nevím, jak na tom jsou oni, ale protože pravděpodobně DICE umí dělat FPS-ku velmi optimalizovanou, ale Unreal Sakra je vzniklo jako Unreal Tournament i jako Unreal jako FPS, když jsme říkali, to je skvělý, to je prostě, to je základ, ten tam budou mít nejvíc podporu a fakticky ho, jakože co se týče FPS, tak tam mají velkou podporu pro hodně věcí, ze kterých můžete začít okamžitě. Takže my jsme opravdu ten, tu transformaci z Unity prototypu do Unreal měli za měsíc hotovou. I kvůli tomu, že jsme měli teda Unity prototyp hodně dobře udělaný, takže vlastně pro programátory to byla otázka přesunout kód ze C Sharpu do C, což samozřejmě není není úplně triviální věc, ale zvládli to. Jo, jako naučili se to, zvládli to a když jsme pak hráli první prototypy právě v Unrealu, tak já úplně jsem byl úplně na větvi z toho, že mám 600 FPS, 700 FPS, když u Unity jsme měli třeba v ten samý v té samé scéně 70, 80, takže tam je vidět ten velký rozdíl mezi tím. A ty jsi i naznačoval, že by se ten prototyp mohl některým hráčům dostat do rukou časem v nějaké zběratelské edici, říkám to správně, nebo v nějaké jiný verzi, že by prostě jste ho chtěli nabídnout publiku v nějaký omezený míře. Ten Game asesářský mm -hmm. by měl být uh, vlastně dostupný ve zběratelce. Mm -hmm. Ale upřímně řečeno, to je plán. A já, já bych rád jenom řekl, že prostě to je plán a může se to změnit, protože pozor, Unity se nám ozvali a říkali, ha, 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 to, co jste udělali, není úplně dobrý. Takže my tady ještě řešíme nelegální je problém, ale jestli vůbec my budeme schopni k Unreal hře, kterou budeme prodávat prostě na Steamu někde připalit mm -hmm. jako downloadable content prostě ještě no. proto, nebo jestli to nebudeme muset dát jako zvlášť ještě jako novou No To to totiž pro Unity není ať ty důvody jsou jakýkoliv úplně nejlepší reklama, trochu to, to připomíná situaci okolo remakeu System Shocku, kdy taky autoři říkali prostě Unity, Unity, na akci Unity to představili na konferenci, myslím na GDCčku a říkali to bude boží a pak to vyměnili za, za Unreal Engine a to je asi něco, k čemu se ta předchozí firma moc nechce vracet, nebo to připomíná. Je, je vidět to, ale když jsem se s nima o tom povídal s tím jedním člověkem, omluvám se, nevím teďko jméno, ale když jsme měli kol, kde on mi právě dělal ty, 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 nemůžete jako jen tak jako tohle avizovat podobně, já jsem, já jsem to respektoval, já to prostě to, ale zároveň jsem mu vysvětloval, on chtěl vědět ty důvody, já jsem mu ty důvody dělal a on řekl, no tak, jako, tak jste si měli jako kontaktovat podporu a získat si jako na to podporu a říkám, myslíte těle těch 60 e-mailů? kde nám nikdo nikdy neodpověděl. Ví, víte, kolik mi stálo e-mailů poslat na Unreal, aby, jsme, aby nám pomohli s přechodem třeba jo, a konverzí? Jeden. Já jsem napsal jeden mail a oni great, skvělý, poslal jsem jim tu prezentaci a oni tohleto chcete udělat u nás, tak let's go. A dali nám podporu, máme, máme prostě člověka, který s náma sedí na Discordu, který s náma jako řeší uh, tyhle ty věci. Jako já nevím, mně se zdá, že ta podpora to je přesně ono. To, to, byl důvod, proč jsme tak dlouho byli u Game Makeru, protože oni se s náma bavili. Hm? A Unity se s náma nikdy nebavilo. A možná by se s náma bavilo, kdyby jsme byli výváři subnautiky, ha, ale, nebo, nebo Beat já nevím, ale jakože s náma se nebavili. A tohle si myslím, že mys, myslím si to, že pokud prostě jste solo vývojář a děláte nějakou menší hru, tak samozřejmě Unity běžte do toho. Ale ve chvíli, kdy my děláme prostě v šesti lidech, otevřeme mapu, a mapa se načítá půl hodiny. A po půl hodině, uh, přes nějaký jejich synchronizační Unity cloud, prostě co oni tam mají ty služby, my jsme za to i platili, uh, vám to krešne, protože někdo pušnul nějaký změny, ale vám se nese synchronizovali správně. Pardon, Unreal a Perforce funguje daleko líp. A teď můžou lidi argumentovat, no ale vy jste mohli mít taky Perforce jako u Unity. No jo, ale ne zadarmo my ho máme zadarmo. Jakože je to, je to hrozná nuance pro, pro ten indie development, je to, je to fajn. jako Myslím si, že Unreal byl dobrá volba. Samozřejmě, pozor, je tam ta limitace, protože Unity si platíte, ale pak po vás nic nechtějí. Ale pokud máte Unity, tak samozřejmě nesmíte zapomínat na to, že uh, tam, si se, si, tam se se platí jako jeden ten ně, nějaký poplatek, který měsíčně platíte podle toho týru, ale u Unrealu ti si vezmou 5% po milionu dolarů, co vy děláte. Mně to připadá ale o díl. To znamená, mně se obecně se líbí, jak Epic jako hlásá takový to, že my uspějeme, když by uspějete. To je hezká hláška. To, že to nás to jako nahlodalo už tenkrát a ve chvíli, kdy se uvolnilo těch 5 po milionu dolarů. Já jsem říkal, ty krásu, když bychom měli milion dolarů, tak jo, let's, jako, pojďme do toho, protože my nemusíme opravdu nic do toho milionu dolarů. Hmm. Myslím, že to tak je, pardon, nevím, jestli to jsou euro jsou... prostě to dolary. Jsou tam nějaké ty přesně myslím, i rozebírali. ale vlastně mě to ještě přivádí na tu otázku. Jestli jste třeba někde v koutku přemýšlení nějakého jako neuvažoval nad tím, že byste se spojili s Epikem ještě blíž, ještě ještě jako víc. A teď já se nutně nebavím o tom, že by měl být mačo prostě zaplacený tím, že bude zdarma v nabídce Epic Game Store, ale jestli to třeba oni nechtějí nějakým způsobem vydávat nebo, nebo někam posouvat. Já tohle nechci komentovat, jako okay. je to v a víš co, ono jde taky o to, že nám hrozně dlouho Trvalo opravdu udělat to oznámení té hry. Takže teď se nám otevírají dveře daleko víc, mm -hmm. protože samozřejmě i oni viděli jenom limitující věci. Oni viděli limitující prezentace. Vyloženě snaha je požádat vyloženě o peníze teď, na ten moment, tam nebyla, ale teď se to mění samozřejmě. My ty jednání začínáme. Je to. Takže to čeká nás ještě jako cesta, nebo mm. mě minimálně. <laughs> Říkáš, že tě Čeká cesta nebo že vás čeká cesta. Zároveň jsme se dotkli toho tématu rozpočtu, k tomu se úplně vracet nechci, ale toho se přímo týká, jak dlouho ten projekt ještě bude ve vývoji a jestli máš pocit, že je to něco, čeho se budete muset toho jízdního řádu podržet i v rámci těch, těch financí. Určitě se musíme držet, to znamená, oficiálně datum vydání ještě není, máme nějaký rámec, mm -hmm. máme Q4 2022, s tím, že všude říkáme, pozor, to je to se pravděpodobně změní na Q23, kvůli konzolím, a kvůli konzolím se to ještě může změnit, jakože furt to nemáme úplně finalizovaný, ale pro nás je to důležité. Zase do určitý míry nějaký, nějaký uh, nějaký podpis toho datumu nebo něčeho si interně, minimálně interně musíme dělat. A ono samozřejmě, když to řekneš jenom mezi sebou, tak to vydáme na Mánoce, co ty na to. Tak jako všichni se na to shodneme, ale víš co, není to skutečný slip. Takže my jako balancujeme na tom, že my to chceme vydat, my se musíme přinutit dodělat ty věci, dát je dohromady, nejenom vymýšlet neustále ty novinky tam do toho. A jak je ten pro projekt to z... daleko, no. když o tom mluvíš? Protože jedna věc je stanovit nějaký bod v čase, ale jo. to vlastně nám, hráčům, neodpovídá na otázku, jestli už <laughs> jenom polišujete, jestli pořád přidáváte funkce, jestli máte 80% levlu, půlku, anebo už chybí jenom poslední. Jde to nějak jako laicky vyjádřit, jak daleko je ten projekt? Ten projekt je tak, že my jsme no, přibližně v 75%, co se týče budování té tý hry jako, jako celku. Hmm. To znamená, abych to vysvětlil správně a nekroužil kolem toho, nemáme všechny levely uh, naházené asety v nich. Jo, jakože máme blokauty, máme hmm. akční bloky, víme, jak to chceme, víme, kde je začátek, víme, kde je konec, víme, jaký jsou kaceny, které chceme udělat, máme Skoro dopsaný scénář, takže zase je to pořád ještě v iteracích. Mm. A častokrát se děje to, že třeba my uděláme level a pak ten scénář ještě přepisuju pětkrát, šestkrát, sedmkrát, jenom tu jednu, jeden ten blok. Takže ono je to neustálý proces, takže je těžko vyjádřit to v procentech. Proto říkám 75%, ale kdybych to vyjádřil pocitově, tak jsme tak v 50%. Jakože prostě 75% na papíře biznisově opravdu je mm. už hotovo. Ale 50% je hotovo, myšleno i s polishingu a s jako tím jako fakt jako že jsme s tím, že jsme s spokojení. To je to je hrozně těžký. Hmm. Takže jenom pro mě není tady pro nás asi to důležité jako jít a stanovit, jo, vychází to prostě v březnu 2023 a prostě se na to připravte a pak to nesplnit, že jo. Hmm. Takže pro nás je spíš důležitější informovat ty lidi oproti Black Hole, kde jsme to slibovali a pak jsme to posouvali, tak teď ty lidi informovat. Hele, teď děláme na tomhle ten stav je ale Kdy to vyjde, vám dáme vědět. Já budu používat to, co používají jiný výváři. Jakmile to bude ready, hmm. tak to vyjde. Je teda i třeba z perspektivu, já nevím, posledního necelého roku, co jste na té hře odvedli... Uh, možný teda jako si ještě promítnout, že ano, to jsme schopni opravdu v tomhle čase udělat a proto tak nastavujete ten čas, nebo uh, fakt tady hrozí, že prostě i v tom březnu třeba příštího roku uh, byste potenciálně toho hotovým mít nemuseli. To no, hrozí to. polishing. Já budu říkat, věci. že ne. Jasně. Uh, ty si mluvil o těch konzolových verzích, to je taky určitě zajímavý, protože uh, se o tom taky logicky mluví. Uh, vymíříte na nový konzole, uh, PS5 a Xbox Series. Mm, v tomhle ohledu pomáhá vám ten Unreal, jsou ty verze vlastně jako už na světě existujou existují souběžně s tou PC verzí, nebo, nebo jak to je? Částečně. Jasný. Ale děláme to souběžně. To znáte, je taky důležitý. Jakože prostě ta optimalizace a veškeré věci oproti Blackholu, kdy to Blackhole vyšel, a pak jsme optimalizovali horkotěžko těžko roka půl. To byl šílený proces. Tak to je tlačítko, na Game Makeru. Ne, ne, ne <laughs> <ni>. <laughs> No, jasně, je to tlačítko. Ale uh, no, no, to teda je tlačítko. Velký. <laughs> ale co se týče Unrealu, tak ten je na tom trošku líp. Hmm. No, samozřejmě to se změnilo, že jo. Game Maker opravdu teď vypadá víc jako amatérský projekt, pardon, engine, Jasně. jako v tomhle tom ohledu, protože spoustu věcí jsme si tam museli dodělávat sami a nebyla ta podpora úplně na úrovni toho, co má teď jako Unreal. A samozřejmě je to 6 let, ty krásy. Takže jako i ta podpora konzolí se změnila, SDK se změnily, to, jakým způsobem se dá vlastně dneska vyvíjet. My můžeme vyvíjet na Microsoftí konzoli bez Microsoftí konzole. Jo. Úplně to, to, je jako to jsme třetím jako nevěděli, že vůbec jde, jako ne, takže nešlo. Tak to hmm. je taková velká změna. Ještě by mě zajímala jedna věc, je to taky jeden z častých dotazů, ne nutně takhle úplně stejně formulovaných, ale mě by zajímalo, bezprostředně po té, co jste vydali ten trailer, tak se začaly scházet pochopně první ohlasy, někomu se to líbilo, někomu se to líbilo míň, ale jeden z těch ohlasů, z těch kritičtějších, se opakoval a týkal se očí. Jo. Očí hlavního hrdiny, ale i dalších postav. A než se k tomu dostaneme třeba blíž, co přesně zatím stáhlo, jestli jsou to rozšířené zornice nebo malý pohyb, mrkání a tak dále, tak mě by zajímalo, jestli fakt až do toho vydání a do toho chvíle, do té chvíle, než vám ty ohlasy začaly chodit, si toho nikdo v týmu nevšimnul, nebo, nebo v týmu, i třeba mimo tým, pokud jste to někomu ukázali, jakože k tomu nepadla žádná zmínka nebo připomínka nikdy? Ne. to je šipný. ani, ani všem těm lidem okolo, ani PR agentuře p, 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 máme že jo, Agnešku, že jo, tak, tak vlastně ona mi pak psala a říkala, Filipe, když mi dáš takhle ty dva skříny vedle sebe, no tak já to vidím, to je strašný, kolik věcí jsem takhle musela minout, jakože prostě i pro ní jako hmm. nebylo. Ten feedback, který jsme třeba dělali v rámci, protože samozřejmě v rámci Indiana lidi, co jsou u nás, tak dostali ten přístup úplně jako úplně early, tak jedna z věcí, kterou oni opakovali, a zase, to je právě to Ankenivali, co mě na tom strašně štve. Oni říkali, častokrát jsem vám opakoval třeba feedback, máte moc velké oči, je, že ti řekli něco jiného. A on problém není ve velikosti očí. Ta stylizace... má taky velký oči, já, že? Já, Lidem to nechá. Ale to, že má strašidelné oči, to, že má mrtvý oči, to padlo vlastně až v komentářích pod IGN. A, a jsou to teda ty rozšíření zornice. Je to to, že prostě ta černá část je tak je ne, velká, ta čer, nebo ta čer... je to to, že, že, že teda nemrkal, nebo, nebo že nebyli vidět víčka? nebo jako. Je, je to kombinace věcí, jako vždycky. Ale vlastně o to, že my jsme skutečně, když jsme se podívali na koncepty, tak rado ty postavy, samozřejmě ty oči má správně. Tohle to je, co se ztratilo v procesu, co se stalo asi před rokem a půl v tom projektu, kdy se tenkrát řeklo, a to bylo vtipný, aby jsme právě mohli dělat hustý efekty s těma očima, aby jsme s nima mohli hejbat procedurálně, aby mohli přemrkávat a dělat různé jako, takové hezké věci. Tak my jsme museli udělat to, že jsme vyjmuli vlastně ty oči těm postavám všem a udělali jsme jedny univerzální oči, na který se aplikuje nějaký shader, barvy, uděláte nastavení a každý oko potom pozměníte. Je to prostě blueprint de facto, jo? že prostě hmm. nějakým způsobem to funguje konfigurovatelně. A je to dobrý z toho důvodu, že pak nemusíte prostě mapovat každý oko prostě znova pro každou postavu, ale funguje jako systém. To jsme chtěli. Až na to, že se nedodělal. <laughs> Jakože nedodělal myšleno, designově se nekontroloval. Uh, jedno A v čase, já jsem našel na Discordu, že jsme to řešili, třeba prostě rok zpátky. Nezapomeňte na oči, on není to dodělaný. Přesně, jako to je věci. A to zmizelo, protože jak, čím víc jsme se do toho ponořili, mm. jak, jsme, jak jsme dělali to demo a dělali věci, pak nám to přišlo hezký, je to v pohodě, ty si na to fakt zvykneš. Mm. Takže není pravda, že nám to bylo jedno, že bychom to sami nevěděli, ale proto jsme to i tak rychle identifikovali. Ve chvíli, kdy nám to řekli, no, já se ti postav bojem, anebo oni vypadají jak zhulený a tyhle věci. Já říkám, co je tam špatně? A teď jsme se vrátili zpátky a, a, a u nás Kátě právě, která je direktora porad, poradovit, já která to převzala, řekla, já vím. <laughs> a za tři hodiny bylo de facto hotovo. Jo, hmm. jako prostě bylo to těžký na to přijít, jako jenom dostat ten pohlavek. Hmm. Ale nejsou to jenom oči. Samozřejmě spousta té kritiky byla nějaká mimika úst, to, jakým způsobem fungují při lipsingu, to, jakým způsobem se pohybují koutky očí. i. i. Některá ta kritika je už hodně detailní, který já už se snažím dostat jako ve stylu díky, ale tady je náš limit. Jakože my ne nemůžeme být Dreamworks nebo Pixar. Prostě pardon, my to neuděláme na té úrovni. Asi. A to i když budeme mít profesionálního animátora, kterého teď jsme najali, i po té kritice, protože samozřejmě ty animace jsme si dělali in-house u nás ve studiu, pravděpodobně to nestačí. Potřebujeme mít člověka, který jako tomu evidentně rozumí a ta expertíza je jako dlouholetější v mm -hmm. ohledu. Takže to všechno dohromady my, já věřím, že alespoň to dostane na nějakou úroveň, kdy i ty největší kritici řeknou, OK, chápu. Jakože víš, takový to, stále se mi to nelíbí, ale aspoň jste něco udělali. To by byl můj cíl, tak to by bylo hezký. Mm. Uh, přicházely nějaké reakce od lidí, kteří teda si na to stěžovali? Já chápu, že to třeba asi budou spíš lidi z Česka, nebo ty reakce další, kteří pak přišli po té, co jste ukázali, ty screenshoty a ukázali jste i ty videa, co se změnilo. A jsou s tím teď teda jako spokojenější? Vedlo to teda k všeobecné spokojenosti? Nevím, jestli kříobecný. No, ale zdá ale ale cest... se, že ano. Jako ty lidi, kteří nám naslouchali teď na tom i na tom YouTube a podobně, ke který, kterým se to dostalo zatím, mm -hmm. my jsme neposílali PR zprávu nebo něco takového zatím speciálního. Jako, že jsme nechtěli dělat zase hned týden tom halo, jako tohle, takže my to pak zakomponujeme do těch dalších zpráv, až budeme vydávat, Jasně, tak, že jsme to udělali. Uh, takže tam třeba čekám odezvu, že by mohla být lepší, mm -hmm. že by si někdo řekl, a ah, ty to je ta hra, co mám já, ten trailer a on tady vypadá Max Líp, tyjo. Tak to by bylo cool. Ale co se týče toho, tak některé komentující, i třeba pod IGN, co tam byli, já jsem jim tam linknul to video a říkám, hele, podívej. A jenom jsem prostě chtěl jako vědět, tak pár se jich ozvalo Jasně. a říkali, hej, man, dobrý, jako, že jako, jako fakt jako cool, že jako se jim to líbí. A samozřejmě někteří z nich pokračovali dál. Myšleno ve stylu, jo, oči jsou v pohodě, ale teď teda ty zuby a pusa a tohle a ten jazyk tam nefunguje a tyhle věci. A já říkám, Díky, tak to je skvělý, my na tom zapracujeme. Jako obecně se tak dá říct vždycky. Zna, jako já, jasně, jasně Pracujeme na tom, lidi. Mm. <laughs> Bude to lepší. Když bychom teďka se měli odpoutat ještě od vývoje ve smyslu jako přidávání toho obsahu a pak samozřejmě i nějaký debug, tak vás nepochybně ještě čeká dubbing, protože to je něco, co jste slíbili, něco, co jste měli v Black, black Hole, lidem se to strašně líbilo. Anglický dubbing, ten už jste i zveřejnili ve smyslu těch men. Máte ambice nebo možná větší ambice u toho českého dabingu. Samozřejmě chápu, že jména jste ještě nezveřejnili, to tady nemusíme probírat, ale je nač se těšit? Je, yeah. já doufám, že jo. <laughs> Peníze na to máme, máme na to vyhrazený, nikdo na ně nešahá, takže tohle tam máme a máme za cíl oproti Black Hole, ačkoliv nechci, aby to znělo tak dehonestujícím de de způsobem, protože já mám dubbing rád Black Hole, ačkoliv bude spousta vás, no, youtuberi by tam nemuseli být pardon, ten projekt byl takhle myšlený. Prostě tak to je, my jo? jsme to tak chtěli. A teď to tak necítíme, myšleno tak, že kdyby to dělali znova youtubeři, tak ano, byla by to hezká legacy vzpomínka, ale vlastně my to neděláme kvůli tomu. Takže mačo tím, že i víc je víc cinematičtější, tak vlastně i záleží ještě víc na tom, aby byl um, ty kaceny a ty věci měly ten dopad víc filmovější v tomhle ohledu. Hmm. Takže budeme brát prostě divadelní a filmové herce. Takže to je asi důležitá jako zpráva. A více brzy. <laughs> No, když zaznačuješ víc brzo, je ještě něco, co bys byl ochoten takhle nad ráme z toho našeho povídání tady prozradit nějakou pikošku nebo zajímavostku anebo prostě něco, na čem teďka aktuálně pracujete, co jste třeba nešířili jinýma kanálama. Mhm. Mm na čem pracujeme, tak bude brzo, kromě toho, že budeme vydávat vlastně nějaký gameplay demo, jako myšleno to, co jste hráli, akorát nastříhali nějakým způsobem jako trailer. Já jenom tady pro mě doplním, jo. že my jsme hráli demo, vy jste s největší pravděpodobností četli textový dojmy, viděli jste screenshoty, ale to video ještě z nějakých tak. důvodů jsme vám ukázat nemohli, takže jenom abyste jako chápali tu situaci, jasně. Takže budou vycházet jakoby z tohohle demo, jako trailery, ale připravujeme nový trailer, který bude br brzké době taky, potom po těle těch videích jako nějakým způsobem uveden. A ten je asi cool v tom, že ukazuje vertical slice jakoby jednak různý typů brouků, to je asi důležitá věc, protože to se lidi ptali, takže hodně lidí říklo, OK, tak je to jenom stereotypní tuk, tuk, tuk a bum, Což je základní pravidlo a skutečně ho uvidíte hodně, protože my na tom stavíme celou tu kampaň základ. Ale to, jakým způsobem se to potom rozšiřuje, to je ta víc zábavnější část, na kterou se těším, protože vy samozřejmě můžete, kromě toho, že děláte tři červené brouky, tři zelené brouky, tak vy je můžete napojovat do komp. A jedna z těch variant je, že vy si to ve hře unlocknete. Ono totiž z začátku ty komba nemůžete ovládat. Ty komba se dělají sami, jenom tím, že vlastně, když Máte brouky, které jsou hodně u sebe, a vy, když sejmete tři červený a zrovna kolem jsou tři zelený, tak to sejme ještě je. Že to udělá jako dodatečnou takovou chainovou reakci, mm. jako prostě řetězovou reakci. A tohle to je naše jakoby, implikace z toho, jak to funguje v Vegeveldu nebo Candy Crush, že se vám povede prostě jedna řada, napadají tam krystalky a znova to exploduje. Mm. jasně. Jenže pak toho budete kontrolovat. To znamená, vy si budete poc na tom, na bitevním poli rozhodovat, že vezmete třeba čtyři červený, neukončíte to u těch třech a přejdete na pět žlutých, šest zelených. A, jakože můžete mm -hmm. v tom vlastně dělat až nekonečný kombat de facto, kdybyste chtěli. Samozřejmě má smysl je uzavřít <laughs> a podle toho, kdy uzavřete, jak uzavřete, jak to má potom další efekty a další věci, které získáváte pro tu postavu. To znamená, na tohle se můžete těšit, že ta, že ta variabilita je v tomhle jako fakt hustá. A můžete se těšit na to, že ne všechny brouky jde tagnout tímhle způsobem. Někteří mají štíty, někteří po vás budou střílet projektily. Někdy to, kdybych to měl připodobnit pro vás exkluzivně u Vortexu, tak tam jsou části, které můžete znát z Returnalu, kdy máme Bullet Hell. Oni mm -hmm. skutečně po vás střílejí v projektily, vy musíte skákat, použít double, double, double jump, dash, vyhýbat se tomu. Takže není úplně Není úplně jednoduchý tohle prezentovat hned v prvním traileru, a proto jsme se to rozhodli neudělat. Rozhodli jsme se to udělat jako vysvětlete to pětiletému děti, mm -hmm. takže teď vidíte všude t -t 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 bum. Mm -hmm. <laughs> Později uvidíte fakt jako orchestr. <laughs> tak to je asi jako důležitá věc. Bude to trvat, ale důležitý je, že potřebujeme čas, takže to, pardon, tohle bude prostě chvilku ještě vyžadovat. No, tak já myslím, že uh, přesunout se od Boom k orchestru je vlastně docela, docela dobré ukončení z toho rozhovoru. Věřím, že není jediný, uh, co se týče mača. Domluváme už nějaké další věci, třeba až uh, bude ta ukázka uh, zveřejněná, uh, takže potenciálně by třeba mohl Filip nebo někdo z Fiola Softu dorazit a třeba to i tady živě zahrát, popovídat dojmy, dojmy, to jste si tedy mohli pravděpodobně přečíst. No, my vám budeme držet palce, budeme to samozřejmě dát sledovat, těšíme se na ten progres, těšíme se na to, až ta hra bude hotová a finální a snad to všechno půjde podle plánu. Takže Filipe, moc díky za tvůj čas. Vím, že ho máš málo, to, to víc si toho vážíme. Na vás a, sám vás to diváky taky bavilo, něco jste se dozvěděli a budeme se zase těšit někdy uh, na viděnou. Jo, třeba až my budeme dělat mačo dvojku a ty nás vyspovídáš Indiánu. <laughs> Je to tak. Protože už to už bude žádný něčem mnohem pokročilejším a to dáš outsourcovat prostě někomu, kdo se potřebuje tak trochu. My to uděláme pak v Unity, aby jsme to trochu jako uhladili. Uhladili tak prostě. se pak Takže děkuji díky za pozvání, bylo to super. My moc díky díky jen dá, jen taky a teď už pojďme na další část tohoto Máme za sebou rozhovor s Filipem, teď už víte opravdu hodně věcí o hře Macho, tak se přesuneme do poslední fáze a části toho a Jsme v Myšmaši, ale začnu tebou, Honzo. Yeah. Možná tak trochu tradičně, vidí? začínáme vlastně tebou docela často. Tak co jsi zažil a co z toho třeba můžeš doporučit našim divákům a posluchačům a, a tak dále? Uh, tak, co tady máme? Netflix, Třítunová kořist. Třítunová kořist, to je něco o tancích. Nevím. Ne, ne, to je málo, tři tuny. To ne. jo, tanky, já myslím, že otan, jako o tancování. Ne, o jo, tak. <suhý> ne, má to po a ten už ti řekne úplně všechno. Vyloupení brazilské centrální banky. No, já jsem se opravil, tři tuny na tanky málo. No, to je, to je zajímavý téma. No, je to třídlený dokument Netflixu, který uh, dokumentuje velkolepou loupež, ke který došlo v roce do 2005 v brazilské centrální bance. Uh, kdy se zloději prokopali do bankovního trezoru, a odnesli si 160 milionů reálů, což odpovídá 30 milionům dolarů, což hmm. odpovídá zhruba kolik třem tunám bankovek. No ono to je vlastně, že se na to občas zapomíná, že, že jako v těch jako bank, loupežných filmech, jako že jdou udělat prostě, jdou, jdou udělat nějaký save, nebo nějaký velký trezor, ale pak jako to musí odníst a to musí no, těžké no, prase. No. Takže oni si pronajali, já řeknu jenom velmi jako, Jasně. Takovou, jako pár prvních minut, co tam jako padne, oni si pronajali vedlejší varák a prokopali 70 metrový tunel, <laughs> do toho si dali nové světílka, odhodlání. Uh, jako, dokonce mobilní nějaký ty telefonní kabely tam měli. Mm -hmm. a, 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 v jakém no. roce to bylo? Ta, loupež? Větráky. 2005. Větráky, aby byly v klídečku a <laughs> mohli prostě <laughs> si v klíde, jako, telefon tam samozřejmě dole. Tí centra, centrální bance měli prostě jako, ten, jak se tomu říká, je štěrka. Prostě jako ty hlasitý nějaký nástroj, který má ty bankovky <laughs> no, z, toho, z, toho, z toho trezoru prostě do normálních jako to. A no, je to nesmysl, no. Tři hodiny. Jako, vůbec, Tři hodiny? No, je to prostě strašně moc. To, a je, to prostě je prostě jako přesně taková ta věc. Přesně chmen. taková to ta, takový to téma, co si krásně jako, že, že, si, že vidíte to téma, pustíte si pět minut, pak to pauznete, jdete na Wikipedii, přečte si, co se stalo a řeknete, hmm. super, super příběh a dál. A ty jsi to teda zkouknul? Nebo, no, viděl z, jsem dva díly a na třetí jsem nemám jako energii. Ale Chápu. jako pustil jsem to samozřejmě k něčemu, jako prostě nějaký podkres k práci a docela to šlo. No, prostě to takový to... Podkres no, protože ten námět je dobrý, to je prostě to ocean je? Ocean's, To jako, no přesně, jo, jako, to já miluju úplně. Ne? No. akorát, že v realitě, no, ale... Okay. Jsou tam přesně ty, ty novináři a ty, ty novináři, co přesně prostě říká, a ten tam má nějakou hlášku, jeden ten novinář, prostě takovou tu úplně typickou, tohle je příklad, který by prostě policajti nevymysleli. A kdyby ji vymysleli, tak jim to nikdo nevěří a směju se jim prostě. Nebo scenáristi, že by to nevymysleli, kdyby to vymysleli, tak se na to nikdo nekouká, protože to je příliš absurdní. No. No, jako, ne, kdyby to, bylo, kdyby to fakt mělo jako jeden díl, nebo hodinu 20, tak tak si řeknu jako OK. Takže okay. tohle to úplně doporučit nemůžu. Viewers Digest. Navíc ještě Ten, ten True Crime, jako je, víte o tom jako asi oba, ne? Že z pár jste viděli True Crime jako na Netflixu, většinou tam teda o vraždy, o nějaký masové vrahy a jako všechno v pořádku, takže tam mají jako velký skvosty, ale, ale, jako tohle, ještě to samozřejmě portugalština, Portugals, takže no, tam jako jazykový trošku to, mm. že to jako neúplně nemůžeš jako vnímat, když u toho makáš. Já si říkal, že to tě je při práci, tak to jako fakt teda, no dobře. Ale já no, měla to záběry, oni si tam jak... prostě zrekonstruují ten tunel, mají tam prostě ty větráky a jak se tomu jako trošku vlastně jako ten cringe jako občas. No. Jo. no a lepší dokument, který jsem viděl, je Tony Hawk. Já nevím, má to podtitul Dokud kolečka neupadnou. Mm. A to je fakt skvělý. To je ten, co si ho točil nějak a bylo to pak jenom nějakou dobu u něj, ne? Ke koupy, jako na jeho webu. že to nebylo Teď vůbecný... je to na HBO Max každopádně no, to... a jestli to měl premiéru předtím to někde nevím. jinde, tak to nevím. Já to si nevím. mám pocit, že to je čerstvý, ale můžu se plíst, možná Já, já se podívám, no. mě to jenom jako zajímá, ale uh, já to neviděl, ale když se to natáčí... No, bo já si myslím, že když se to natáčelo a mluvilo se o tom, že mi to jako zaujalo velmi, protože hmm. samozřejmě, hmm. kdo nevyrůstal s Tony hokem, tak vyrůstal proti nám. Nebo a si to náhodou s tím dokumentem o té hře, který taky nějak je to tak a, taky pocit, že ne, vznikal, ne? To asi, to. No tak zkrátka tohleto Antido Wheels Fall Off, tak. dokud kolečka neupadnou, výborný potitul skoro tak dobrý jako ten King Skate který jsem tady, který jsem tady mm -hmm. už říkal. Ale máte pravdu, je to tak... prostě letošní, pardon. To je to, co na... Tak hmm. ten King Skate vznikl podle, podle knížky, která uh, se jmenuje Prkínka na maso jsme uřízli. To je jako mm -hmm. geniální to je skvělý, název je. pro knihu. Což je dost pravda. To si Tony Hawk nemohl vzít, protože to si tam by to nedávalo smysl, že to tak. nepotřeboval. No, takže co k Hockově říct, jako kdo ho neznáte, tak, tak samozřejmě můžete přeskočit na další na Jirkově erotické zkušenosti, ale, nebo teda spíš to, co viděl. Já no, nechci no. slyšet Jirkově erotické zkušenosti. <laughs> vlastně a tak ale diváci, jo. tom je. Tak je to obrovský vášní sportovce, který je to vlastně jako pro mě, pro mě on je obrovskou inspirací, protože ve svém věku je pořád dobrý. Pořád jako skateuje, pořád jezdí na té úrampě, už nedělá ty devětistovky, ale furt tam jako udělá věci, který to umí, nechápeš. No To byly takový ty mikrodokumenty, že jo takový ten že jo, skok slavný, jak si zopakoval. Měl sice na to asi jenom 200 pokusů, že jo znám přeháním, ale no. i to bylo hezky zvětšený. Jak prostě no. se chce zabejčit a prostě překonat to svý mladý já nebo ho minimálně dostat. Ono, ono to tady je několikrát jako vidět, že, že se učí ty nový triky a v tom je to ta metafora života, jo, že vlastně on se učí ten trik a postupně vlastně ten trik dělá líp a líp. Teď se třeba naučí jako nevím, balance, nebo držet, držet, to prkno, jako dopadnout, otočit se a potom vlastně a postupně jako vlastně staví, staví ten trik a hmm. furt se dostává dál a dál a furt to nemůže jako dotáhnout, furt nemůže dosednout a pak najednou jednou jako dosedne a mně přijde, že to skoro funguje tak, jak mu je to jednou dá, tak už to dá jako vždycky skoro. Jo, I když to je hmm. samozřejmě prostě, já nevím, jak to bylo, pět salt s třema vrutama, tak, tak to prostě je problém jako po každý, jo, ale... ale no, jo, že za prvé to je v hlavě něco, za druhý to je prostě to je životní proces, jako vlastně se vším, co děláme, že se něco učíme a jak jakmile se to naučíme, tak jako jdeme dál, učíme se vlastně něco nového a tam to už vlastně umíme, rozumíš? Mm, Takže, jo, jako jo. Uh, a to, že ten, že ten, že Tony to dělá vlastně 53, 50, třek, 50 jo, to, je, říct, je prostě úplně neuvěřitelný. Yeah. Jo, mimochodem, ještě on to říká, teda mluví o jeho kariéře, a to už nechci úplně tady nějak, nějak spojovat. ta kariéra má ups up and down, protože vlastně celý ten fenomén skateboardingu v Americe nebo na světě prostě měl nějaký fáze, dostal se i do velkých problémů, když si samozřejmě jako mladý kluk který vydělával velké peníze, tak na tom nebyl dobře. A právě pak byl ten skate, skateboard. A nebo dole. to právě byl naopak velmi dobře. A potom zase naštěstí teda se, se dostal, dostal nahoru. No. Jinak můžu tady v tom přihodit historku, že jsem se s Tony Hokem potkal osobně. Jo, a kde? No, to tady byl před pár lety, že jo? to bylo já vím, vlastně, uh, na vlastně, že on nechal podepsat, nějakého jo. Jo, Fakt jo? No, no, vlastně no. no tak já, jsem, já, mám historku se trojky. nevím, co to bylo za rok, 2001 2 možná jedna z prvních. A měl jsem prostě, byl to poslední den trojky, měl jsem dovolený na Activisionu něco z Call of Duty, nebo nějakou prostě velkou střílečkou, přišel jsem tam. A oni ti podali skate a, a, najednou ty ta pr a, a, už byla prostě strašně unavená říkala, hele sorry, oni už šli kluci domů. Jako, hele, fakt už to končí, ale ještě tady mám, ještě tady mám jeden slot volný, jako nikdo nepřišel ten novinář, co, co to byl jako napsanej, tak já ti tam dostanu, jo? A budeš to, mít, budeš to mít, jako one on one, nebo prostě jako ty Aha. a vývojáři. Tak jsem si no tak dobře, co to je za hru? Já to nějak nevím, co řekla, jak to zamomla, jak jsme tam šli a tam byl to neho. To je hustý. Jo, a s jedním vývářem, měl jsem prostě já s ním a s tím vývářem jako rozhovor. A... Nulová připravenost. No, to bych připraveno. byl asi Nulvá. trošku rozhozený. dobrý den, to prosím, tak co děláte tady? Za to vaši video můžete jí popsat? Takže agroste? jsem samozřejmě kladl ty generické otázky, prostě, který jako, hmm. taky jsem si to tak jsem zažil. Že? To, to, to si zažil každý. To, ja. kdo se tam zažil takhle, že... Prostě jak jak, no, jak, jak, se má. Kdo si nezažil ponížení na stánku 2K Sports? Kam <laughs> dojde místo zdeňka hrát nový NBA? <laughs> Nebo všechny ty situace, kdy... To je opravdu jako fakt, ale nemám paměť na tváře, jako vůbec. Já mám asi zřejmě tak tu nemoc, jak nejsi schopen rozpoznat některé tváře a prostě seš na těch prezentacích a prostě ty víš, že ten člověk někdo je, ale prostě nevíš, kdo a pak se s ní vyklube, prostě, že ten game director prostě a ty jenom... Jasně, vlastně jsem to věděl, že jo? On... No, ale, tam určitě nejsi jediný a ani první, jako, ty, když hmm. se to stalo, jo. Ale musím teda, vzpomínám si do dneška, ten Tony je, byl strašný profík. Fakt to byl poslední slot nějaký prostě toho třetího pátečního dne, myslím, že to končí pátek nebo čtotek. Asi jo, čemu no to, to možná Ale bývalo to možná pátek a on byl profíka normálně všechno. To možná mi potrhuje to, že no. on to nikdy nefejkoval, to že ho jako ty hry no. fakt zajímaly a ten vývoj, že ho fakt zajímal a že jako vždycky byl angažovaný prostě do toho a jako byl mluvčím té hry do nějaký míry samozřejmě, ne jako úplně ze 100%, ale je to, si jsem představit, že tam fakt jako byl. Jo, fakt, na tom podílel, to není nadnesený, to že prostě to jako zajímal, na co to svý jméno dává čím díl to bylo, tím víc podle mě v tom byl to angažovaný. I když věci, to paradoxně nemuselo jako... vždycky jako dopadnout takže čím díl to dělal, tím lepší ty hry byly, jo. ale to už zase není nutně jo. jeho vina, Sůj ale vlastně. rozhodně mu nebylo jedno jako jaký známky to sbírá, nebo co o tom lidi říkají, mm. nebo je, je, mm. na, na jaký krabice bude jeho fotka jo. prostě. Jo, mm. No a k tomu jsem teda chtěl znovu, už jsem to tady myslím, že hned v prvním dílu, co jsem se tady u úctí dvou se říkal, King's Skate, je na Netflixu, ano. to je druhý dokument o skateování, pokud se vám líbí Tony Hawk, tak si to puste King's Už být, Jste to viděli? Jo, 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 Já to ještě dobře. Ne, ale prostě. Mám to Pak pořád skvělý Suntrek, uh, dokument Šimona Šafránka. Jenom velký nebo uh, reminder, dneska je pondělí, pusťte si Batmana, je na HBO Max, to je pravda, jo, od pondělka, dneska 18. Přesně. A poslední rychlá herní, jenom typ uh, Fallout Boy, BC – Jo, že tam přidali, to je přidali pravda. – pravda. tam asi sedm, sedm písniček, jo, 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 to je moje to. prostě, ne, neříkám, že bych je měl rád, ale hrál jsem strašně Burnout okay, a já, tam byl je, prostě jen Dance Dance a ještě nějaká, a zrovna ten Dance, Dance jako tady je, takže je tam sedm písniček a, a konečně jako rock. Já ten popík úplně jako tu Lady Gaga jako nemusím, takže tady je takový ten, no není to úplně ten tvrdý rok jako co bych si já přál, ale je to dobrý, obaví mě to. A jako jsou... ten Beat Saber, o tom se můžeme taky někdy popavit, jak, jak se ta hra posunula. No, v tom, ty mody, jak se otáčíš a prostě to je úplně boží. Ale grafické jako věci, vlastně, co jo. tam jako jaký detaily tam dali. Já jsem se vlastně dneska, dneska, o tom bavil se Splitem, s Janem Milavským, který je hlavním vývojářem. Vlastně neřeknu nic to, ale prostě jenom říkal, ty to, to ještě furt ty, to přece už nemůžeš dávno designovat jako ty kostky. Ne, dávno ne, máme na to sedm lidí prostě, <laughs> prostě. sedm lidí na to, že jim jako designovou, designovou kostky. prostě jako ten, ten design, vlastně ten, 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 level design nebo ten song design, jako co tam děláš. Hmm. A ono to je fakt, já bohužel nejsem expert, že to nehrou na experta, ale bavím se o tom s Viktorem Bucanem, který to hraje na experta a je to úplně taky odvařený a říká, musíš u to vydržet, dej to na toho experta, protože to, jak mají promyšlený ty, jo, tak, ten, ten proces, no, to je tak no. takhle já jsem vždycky měl právě a jsem se zabejčil u Guitar Hero, nebo jo, u Guitar Hero to bylo. Že jsem se tak. No, no. Právě všichni v redakci, když se to hrálo, tak nepoužívali prostě pátou klapku, vždycky prostě hráli jenom na ty čtyři nebo tři, nebo já nevím, prostě to, co se ovládalo malíčkem. A já jsem prostě i se malýma malejma rukama jsem to prostě tam jako vydržel, naučil. A to, to je konečně pak ti to dá ten song mm. jako, no, jako, no, jako, v dynamice, prostě no. jasně, že to není hraní na kytaru, ale jako že všechny ty tóny nebo všechny ty jako údery prostě tou, tou, tou strunou protože tak pak jako to hráš vlastně intuitivně pak už to nemůžeš hrát takže sleduješ to co je na obrazovce ty si vlastně musíš namemorovat Určitě. ten proces a jde to vlastně tvé paměti stejně jako když hraješ něco na kytare tak to prostě jde z tebe a myslím, to tak, že no. v tom je i, i jako ten beat saber že to taky no, není hráč podle toho co vidíš hledám právě ještě ale to je jedno no to je fuk to je už tady to mám to je zase můj to je, no, to je jedno to je. Hra, ne ne to je to jenom vývář, ale je být jo to je právě jako Saber, ale, ale teda ne Beat Saber, promiň, Guitar Hero, ale, ale tady. no to je jedno. Tak jo, tak, tak já si to ujmu, tak. já to zkusím vzít trochu hopem, či je toho taky pár, mám takhle, aby jsme to hmm. jako stihli, protože nás zase tačí čas, A ještě, ještě tlačí. aby Zdeněk odjel v čas. <laughs> uh, Začnu s Star Trekem, ale to bude jenom rychlý, protože jsem konečně dokoukal poslední sezonu Discovery a ani ten poslední díl mě nepotěšil. Ten seriál se mi nelíbí, což jde teďka vlastně říct o to z nás, že šel v televizi v kontrastu nebo v té konkurenci toho Picarda, v jehož sledování pokraču. A i když zrovna ten poslední díl byl o něco slabší než ty předchozí, hmm. tak pořád, pořád se mi to líbí. Nechci zavřenou do nějakých detailů, určitě se k tomu vrátím, až to bude někdy na konci, ale sleduju to. A těším se na tu dabovanou verzi Star Treku Prodigy. Kdy to máte, Mělo to jít promič. ve středu, tenhle, Aha. ten týden ale zatím nemám ten kanál ani předplacený, hmm. ale určitě se, se, na to chceme podívat. To jsem konec konců i zvědavý, kdo se vlastně do toho dubbingu zapojí, jestli třeba náhodou Silva Talpa, která dubovala Jane Vyovo v tom původním Voyageru, nepropůjčí svůj hlas to bylo super, Jane Vyovou i tady, ale to je jenom prostě fabulu, že mi hmm. to tak napadlo. Než se dostanu k těm typům, já jsem docela takový jako vlastně aktivní typ, ne týden, to není týden, v vlastně ty poslední dny od posledního natáčení, tak vlastně to od startu víkendem, nebudu říkat, co všechno jsme dělali, protože Kristina měla narozeniny a tak, ale ten víkend začal docela netradičně. Protože my jsme šli uh, s Madlenkou na její první koncert. Já jsem teda poslední roky, vlastně ani nepřálně mi řeknu dva nebo tři, držel lístky na koncert Erowsmith A věřil jsem, že společně půjdeme na Eros a vždycky, když znova pořadatel upozorňoval, že se to opět odkládá a zase o rok, a zase o rok, tak já byl ten, kdo to vydržel, jo, měl ty lístky, Dítě nechal rostlo. jsem v tom ty prachy. Dítě rostlo, což bylo v podstatě dobrý, Jasně. Jo. a řekl jsem si, že tam jako zajdeme spolu, celá rodina, že si to jako užijem až nakonec ten koncert zrušili. Hmm. Bez náhrady, jo? což teda je docela blbý, Bež že náhrady, teďka v té období... No jenom se vrátili všem peníze a jo, tak, což je fakt no bez náhrady ve smyslu, že už mu nedali náhradní jo, termín. No, takhle, možná měl, někdy nevím. přijedou, ale prostě jenom jsme se omluvili a ani letos nepřijedou a, a lidi, co si koupili lístky, dostali peníze. Ne, že by nás jako jo, někoho okradli. Takže nakonec se... Osud zasloužil o to, že Madlenčiným prvním koncertem se stala interpretka, kterou možná nebudete znát. A možná, pokud jsou mezi vámi další rodiče, jakože víme, že ano, tak ji budete skoro jistě znát. Jmenuje se Kája. Hmm je to, je to ústřední postava Dua Kaja a Bambuláček. Je to, je to, osoba, o jejíž existenci jsem před rokem ani netušil. Hmm. To je hrozně zvláštní na tom rodičovství. A když jsem ji prvně viděl, tak jsem si ve svý nejvítě myslel, že to je nějaká holka, co to točí doma. Nějaká, prostě viděl jsem tam nějakou vlodně toho holku, která zpívá a dělá něco jako kouzelnou školku. Vy to prostě nesledujete hned. Jo? To, kdo, kdo, má, kdo, je rodič, tak ví, tak máte občas takový ty offline režimy, že jste u toho, ale vlastně jste docela vypnutý a jenom říkáte, ano, dobrý, je to, prostě, moc se mi to líbí, ten Bambuláček, chtěl bych ho tulit. Prostě. A ne, no, ani jsem se nedal, ono oh, jsem byl na koncertě s Kájou a Bambuláčkem. No to byl zážitek kotli? vlastně. Šel jsi do kotle? Byl jsem i v kotli, protože jsem tam vytáhnul Madlenku, nebo aby tam šla. Hele, jako byl to zajímavý zážitek, bylo to v Kulturáku, někde v Ládví, ne v Ládví, ne. Ježíš, no, já několiv nevím, několiv akce to je tam... jedno prostě. Bylo to v nějakém kulturním centru, vyrazili jsme velkým předstihem, parkování, jsem zajistil všechno, aby jsme to měli jako naplánovaný, aby nebyl žádný stres. Už když jsem tam přišel, tak jsem zjistil, že jsme přišli pozdě. Sice teda do koncertu zbývalo tři čtvrtě hodiny, ale protože mě Kristiany upozornila na to, že lístky nejsou na sedačku, takže si prostě všichni sedají halabala. Přede mnou prostě kilometrová fronta na, do šatny. No, jo, já neměl drobný ani připravený. A vedle toho stánek s merchandisingem. Prostě milion věcí. Kája plišová, babuláči plišový, trika, tamto, bambulky, bambulky všichni, to už jsme měli z domova, to už jsme byli připraveni Mysleli jsme si, že budeme jako světový, ale bambulky měly úplně všechny děti. A když říkám děti, tak tím myslím 99% byly holky. A ty, co nebyly holky, tak. Byli kluci? Tak byli kluci, ale. <laughs> takový jeden jako já, prostě. <laughs> tak to bylo takový jako zajímavý, prostě. Kristýna ještě zjistila, že když jsme předtím řekli, že koncert musí stačit, jako že mít ten greet to je trochu přehnaný, tak jsme z toho vycouvali, tak jsme byli, byli měkký, tak jsme přikoupili ještě mít ten grid na místě, hmm, což se navázalo jim, jim. po koncertu na další čekání. A pak prostě hodinová show, světla, kouřové efekty, všechny vypalovačky, jo, prostě. už Málem jsem začal, jo, protože já to mám úplně navrčený, jo, už před tím koncertem se to všechno znal, protože je Kristi, Madlenka, to do mě furt hustí, ta druhá, co bydlí doma, prostě jo, furt mi to tancuje, furt mi to prostě zpívá, takže všechno jsem samozřejmě poznal, asi až na dvě písničky. Na začátku děti všichni seděli, rodiče, ale Kája přišla hned řekla prostě, všichni děti vstaňte a pojďte sem za mnou, takže prostě úplně mayhem, mayhem Jo, prostě děti ve věku 3 a 6 let se prostě nahrnuli pod pódium, tak jsem tam Madlenku vzal taky. To mě dost překvapilo, že tam chtěla. To znamená, že jako miluje prostě Káju víc než mě, hodně výrazně, protože Madlenka nikdy nic nechce zkusit. To má po Kristýně, nechceš tohle, nebo jídlo, nebo věc, aktivitu, lodičky, jo, takový ty věci jako pro děti. Ne, nic toho, ale zakájou, to chtěla hned, takže jsme museli prostě za Kajou to, ona je taková, jako že ji nenecháváme od samozřejmě, neví, jestli tam máme nechat, nebo tam tak tak tam pozdálí, to pozoroval, pak se samozřejmě tak nešikovně postavila přímo pod nějaký ten reprák, tak jsem říkal, aha, tak výborně, ty nám tady dítě ohluchne, jsem jí chtěl dát na Erou takový ty sluchátka, že, jak se berou děti, aby to, a ona si pak s tou tady pod reproduktora to ohluchne nám při písničce, prostě všichni tancují, sam, sambu tancujou nebo něco podobného. No a ještě, abyste jako pochopili Kája a Bambuláček, je navíc jako produkt uh, Bambule toho, toho mm -hmm. hračkářství, podobně jako takový ty nějaký lollipops a podobně, se kterými občas taky jako něco dělají. Mohl bych 20 minut o tom mluvit, jo, ale prostě dejme tomu, že koncert skončil. Samozřejmě. Bigasovi opět zaváhali, naprosto nepolíbený. Jsem říkal, co ty lidi všichni dělají že jo, před tím koncertem. No to byla frontana na Meet and greet, že jo, protože tam ty lidi nebyli poprý. To jsou, to, je, to jsou, prostě, to jsou ty grupí, že jo. Ty to pobíží všechny ty koncerty, proto všechno měli. Ty měli trika, maňásky, že jo, nebo ty pajduláky, jak já říkám, že jo, to my jsme dohánili až těžko jednoho pajduláka před koncertem. Pak Kristýna byla tak v čudu z toho, že nejsou trika s Kajou, že jsme museli koupit i druhého pajduláka, tak máme teďka oba ty. Kolik stál třeba? No to nechceš vědě, Ani kolik stály pajduláci, prostě, <laughs> moc, moc drahý. Prostě, jo. To jako, jako byl To jsem str prostě Kristýně z narozenin. Prostě, to... Zlatý jo. No a pak prostě nekonečná neříkne, fronta neříkne. na káju, na pódiu, prostě a no, Hele, jako nemůžu vám dávat rodinný video, jo, protože prostě do toho, ale kdyby jsme byli víc, jako, že takový, jako, že by na to koukalo pět a půl lidí, tak bych vám to i pustil. Prostě v podstatě nejšťastnější den mý dcery v životě, jako ever, protože se setkala s Kájou, Kája jí prostě poběla, pak mluvila i s Bambuláčkem, pak tam Bambuláčka lechtala. No, prostě a byla teda úplně. jako profesionální, jako, že to nebyla nějaká... Jo, to... a tohle celý to povídání, dobrý dotaz, bych měl potrhnout tím, že, je že ale jako, je to profi udělaný, je to dobře udělaný a že jsme si několikrát řekli, že teda kromě toho, že to musí být docela slušná, jako slušný rito, takže to působí jako, že kája, hmm. ta interpretka, že to jako dělá fakt ráda a těm dětem jako zjevně rozumí a jsem vlastně jako rád, že pokud jako tvý dítě má jako si někoho oblíbit, takhle jako první, první takovýhle hmm. jako nějaký vztah k někomu mimo rodinu, takže je to jako někdo fakt jako bezpečný hmm. a, a, a zároveň mi to vlastně jako nepřišlo tak divný, jako mi někdy jindy tyhle jako dětský vystoupení připadají, nebo lidí, kteří se věnují programu pro děti, s čím se nechci nikoho dotknout, já třeba mám ve velký úctě, já nevím, třeba Jitku Molavcovou, nebo jak se jmenuje tu, uh, no, to, to třičtě, tu Magdu Magdu Rajfovou, jo, Jasně. Majdu protože do ní jsem platonicky zamilovaný. Jo, proto Manželce jsem... bych jen... řekl dřív. No to ne. ne <laughs> to, to bylo hodně ale... A, a tak jo, nebo prostě Jasne. takový ty s malýho kabaretu. No nic, prostě, hele, Kája Bambuláček, že něco to puste, naklikejte to. Kája nám řekla přímo na koncertu, že máme přijít domů a hned si pustit novou epizodu, že bude mít premiéru, tak jsme nám pak čekali, hodina, countdown, prostě nový pořád. Poslali jsme už dva výkresy Káje, prostě hrozně v tom jedeme, ale jo, jo, konec, dál. Tak, něco normálního. Hmm, pojď. Už to vezmu jenom hopem, protože to hrozně natahuju. Zkoušel jsem sledovat reality show Ultimátum vzít se nebo vzít roha. Na Netflixu nová věc, stejní moderátoři, země? Amerika, stejní no. moderátoři jako v druhé sezóně. tu to handle? Ne, toho uh, Love is Blind. Love is Blind. Je to pořad, do kterého se přihlásilo šest párů, z nich jeden v tom páru se chce vzít a ten druhý nikoli. Většinou jsou to ženy, které jako chtějí být požádaný o ruku, ale ne vždycky ten koncept je úplně debilní. Je to první jako reality show, která mě fakt tak vytáčí, že jsem se asi neprohlodal za třetí epizodu asi na to dlabu, protože oni se hned na začátku jako rozejdou, všichni to hrozně prožívají, jako že, jsme rozejdí, úplně konec našeho vztahu, prostě jsme rozejdí a tam v tom zbytku těch párů si musí najít jinýho kompatibilnějšího partnera a tím, že s ním jsou, tak jako si mají ověřit, jestli chtějí tam toho druhého. Ale podrobnosti asi nemá smysl líčit, protože bych se tady zaciklil. Takže místo toho vám doporučím něco pořádného. Zaujal mě nový seriál na HBO Max, jmenuje se Tokyo Vice. Hmm. Je to inspirovaný skutečnýma událostmi, je to příběh novináře J.K. Edelsteina, který odhaloval pozadí jakuzy tokijského pocvětí. Zatím jsou venku dva díly, bude to taková miniserie, má to mít šest nebo osm epizod, skvěle se tam míchá japonština, angličtina, on totiž jako ten skvěle jako japonštinu ovládá, je to příběh mladého američana, který sní o tom, že bude pracovat pro jeden z tokijských denníků a podaří se mu vlastně narazit na jako strašně zajímavou stopu Připouštím, že mě samozřejmě na začátku přilákalo hlavně to Japonsko a Ken Watanabe v jedné z hlavních rolí, i když ne tý úplně hlavní, a v těch prvních dvou epizodách teda nebyl zdaleka tak často, jak jsem si to představoval, ale musím říct, že ten Ansel Elgort, nevím ani jak se to čte, který hraje toho J.K. Lucian, že to je jako fakt super a já, ačkoliv jsme tady minule mluvili o tom, že nemám rád detektivky, tak jako tak takovouhle detektivku to hmm. si to si dám z chutí. Já se na to taky těším, jenom čekám, až to bude celý a ještě jsem chtěl říct, jméno Michael Mann. Jo, ten tam dělá, ja, točil první ten epizodu a je, je výkonný producent. Procent. To je, je to je... vlastně a to doufám znáte jako nelítostný souboj. a jo. Jasně, my víme, že to, to, to je tvůj oblíbený režisér. Jako já jsem si to taky taky vzpomněl. No a poslední věc, to je novej erotický thriller. Asi vás to překvapí, ale já jsem fanoušek erotických thrillerů, zejména těch je, z 80. Je let. Adrian Line natočil po 20 letech nový film, to je režisér filmu jako 9,5 týdne, neslušný návrh, ale třeba taky Lolita nebo nevěrná. Natočil nový film, ten se jmenuje Water. u nás je na Amazonu, původně to myslím Hulu. Hlavní roli tam hraje tenhle ten Batman, jak se jmenuje, já si nepamatuju ben jména. Benefleck, ben děkuji vám ve tu jeho manželku, tam hraje někdo, kdo vypadá tak trochu jako Wonder Woman a jméno si nepamatuju. Hele, není to tak dobrý jako osudová přitažlivost, je občas <laughs> velký fanda prostě na, na, osudovou přitažlivost, a, základní instinkt a základní přitažlivost, Gal -gal. osudový instinkt, a dělám si trochu legraci. Ale je to skvělý příběh manželského páru, nebo skvělý. Už no je pro to mě roz, je velmi Austrálie jako jsem, třeba, co jsem A má to na na průměrný hodnocení tak dobře tak já jako je to prostě, bude to se to líbit lidem, kterým se líbí filmy Adriana Lajna, okay. a protože tady není čas a chci, aby jako zde no, někdo dostal svůj prostor a zároveň z těch vlak domů, tak to nechci prostě nafukovat, někdy se k tomu noho. třeba vrátím. Já jsem k tomu jenom jsem poslouchal Odvážný páce, to je takový jeden podcast, možná jste to někdy slyšeli, tam oni říkali nějaký background, že to oni snad spolu byli jako manželé, tyhle ty dva. Aha. A, uh, že falešná teď... Gal Gadot a Ben No, akorát, a mělo to jít normálně do kin, akorát, že potom, jak se rozešli, tak jako odmítli tomu dělat marketing. <laughs> no, já, to tak to tím. To jsem, já jsem si o tom tyhle ty Takže, takže nezýšil. prostě nezbylo, než to dát na Netflix. A, jako, to je, ale je, to takový tak hodně je to Netflix, nebo roz, pro mě je, Původně Hulu a u na, na, v Evropě myslím Amazon. U nás Amazon, to má určitě okay. Amazon, jo. ale já myslím, že původně to bylo Hulu, nebo, nebo v Americe, že to je Hulu. A po, prostě, okay. hele, jako bylo by to na dlouhý povídání, fakt nechci ten prostor z Deňkovi okay, jsem bude kecal bude. Pojde. Pojdeňku, Pojď, Já nemám Něco, nic. Nemáš nic? hele, jako fakt toho je dost Něco málo. s flexou? Ne, ne, nic? Hele, uh, Dělal jsem samozřejmě stoleček, uh, dělal jsem stoleček, pokračoval jsem v tom stejném designu, takže uh, je to rozpracování. Nestihl jsem to, protože jsem zjistil v závěru, že jsem to trochu nedomyslel a že bych jako desku přidělával k Tý, jako k tomu rámu toho stolečku, co <coughs> se mi nechtělo, tady jsem to odložil, budu to pak ještě odměřovat a udělám to, udělám to pomocí těch lepených kolíků. Musím říct, že ten přípravek, který jsem tady vám představoval minule za těch 450 korun, tu věc na ty kolíky, no. uh, že to funguje úplně jako precizně, takže rázem se můj skill zvedl o 100%, takže úplně jako Byou krabice. Super. Já doufám, to že k tomu krabice. budou nějaký obrázky. Jako, že? Uh, jako můžu klidně, no, já jsem něco sdílel někde, ale tak dobře, jak něco připravíme. Takže uh, to jsem samozřejmě si užil uh, v neděli, protože jsem v sobotu celý den v podstatě hlídal dítě, vzhledem k tomu, že Markéta měla v Plzni přes den sobotu nějakou soutěž jako taneční, že se šla podívat a pak byla se mnou a s dítětem tak hodinu, dvě, a pak odešla, protože její kámoška z její jako grupy, tak slavila, slavila Narosky. No a prostě Marketa byla vlastně od narození Leontýny poprvé jako večer no, pryč, že jako vlastně jsem, nebo že jako nebyla, takhle, jako já dítě už mám pravidelně, ale jako že vždycky Marketa prostě doma, že dítě jako pláče, tak je schopná jí jako prostě utěšit kojením a takovéhle věci. A prostě odešla pryč. A normálně mi jako psala v průběhu toho večera vždycky, jak to zvládáte, mám už domů. A říká, ne, v prostě jako zůstaň. Přišla až o půl druhý ráno normálně. No. Takže měla úplně jako, měla, měla, měla pre. tak jsem byl jako jako pišený. Měl úplně to, zlím, Že jsem jí to... <laughs> <jsi štětně laughs> to se chybí to hezký. hezký. Uh, takže to, že jsem byl, takže jsem byl jako šťastný, že jsem jí takhle mohl jako dopřát. Co se týče seriálu a tak dále, hele, fakt to moc nestíhám k čemu přijedu tak hodinu trvá, než uspím dítě, maximálně sám nějaký jako jídlo, pak jsem takový jako gumový, takže spíš jako hraju, marketing, co píše do práce. Takže akorát koukáme na Sheldona, prostě mm. my jsme ještě nedokoukali tu, to dobrý? To mám zmizet, pátou pozor. řadu. Kdo má, kdo má, zmizet? Ten Sheldon zmizí, a protože mi tam, tam různé věci mizí. No, zmizí se HBO. Jo, takhle, já myslím, že mi tady spojuješ něco, že ho někdo unese a pak ho vrátí zpátky. Takže uh, jsme někde v půlce páté série, což mm. je to poslední, tuším. Takže, takže uh, to máme rozkoukaný, já to není nic objevného. Mě zaujal, Uh, tuším s se výročím a teď nevím, jestli, jestli smrti anebo, anebo narození, teď vlastně nevím přesně, na, jako, který z těch, ale to není úplně podstatný, příběh masového amerického vraha, uh, Johna Vejna Gacyho, ne Johna Vejna, ale Johna Vejna Gacyho, a to jsem se v tom tak jako porochnil, koukal jsem na nějaké jako, dokumenty na YouTube, vlastně mě překvapilo, jak dobře to je i zpracovaný, uh, o jeho životě, o tom prostě, co jako dělal, on zabil třeba 30 jako mladých kluků, Jo, ale jako ne úplně malejch, ve věku, dejme tomu, 13 až 25, nebo něco takového, ne, jako úplně děti. Uh, a prostě vlastně mě jako šokovalo, že když ho pak jako měli popravit v roce 94, tohle to se stalo někdy v roce 72 až 79, takže on jako jako, jako, vtipkoval, jako protože prostě asi, nebo nepochybně byl jako psychicky nějak narušený. A on jako nejdřív jako na začátku se přiznal prostě asi k pěti vraždám, pak ke všem, pak to jako měnil ty výpovědi, zase jako, že jako ne a že má rozdělenou osobnost. A u toho soudu vtipkoval, že jediný, co jako udělal špatně, že provozoval nelegální hřbitov. Protože on jako ve sklepě prostě pod, pod, podlahou, ta tam prostě jako dával ty, dával ty mrtvý těla. Hmm. Tak to jako, když jsem se dělal, a to bylo někdy prostě to, to, vyšlo na nějakou noc, prostě jsem to sledoval někdy v noci, tak to jsem se fakt jako, jako, úplně jako uchechtnul, jak absurdní mi to jako přišlo, když on jako tohle řekl. No ne, jako, jako samozřejmě rozměr té tragédie jako, jako, nezměrný, to jako já jsem to sledoval dost jako, i jako s takovým zatajeným dechem až jako některé ty věci, ale tohle, když to je, říká, říkám, tak to je úplný čurák, jako, to jsem si říkal, to je, to je úplně nemožný, takže to mě tak jako zaujalo, a pak nevím, pak jsem si vlastně i četl nějaký články o tom, jestli tvoj, já vlastně to můžu říkat tohle. Jestli jako uh, Ježíš jako zemřel na kříži nebo ne. A jako, no, to je jedno. No a to asi všechno. No. Cože? Tradiční týden si měl. Tradiční týden. Těším se, jedeme na Lipno, jedeme na čtyři dny na dovolenou, tím to uzavřu. Tak a ti slouží pod jsme trošku, si ne? hotel, uh, přesně, jako asi to... Asi to no spokojí s <laughs> ale princovi rovnou celý hotel. <laughs> přesně, uh, nemáme teda jako dvou, dvoupokojový, uh, dvoupokojový apartma, by to samozřejmě vždycky doporučováno, aby to dítě mohlo jako zmizet do druhého pokoje, tak, koup, tak aspoň to máme zarezervovaný s nějakou terasou tak když nebudou para trakaře, tak ji tam necháme hmm. venku. A těším se, bude to asi jako nějaký jako asi relax. No. Marka dítěti nějaký pěnový kolem sebe, aby mohla do bazénu. Ona jako plavat vlastně už docela umí, tak jako tohle potřeba akorát to nadnášelo. A, a jak se jako těším. Jako Takže myslíš, že v Lipně? Jo? Jako že... Ne, v Lipně, v bazéně, prostě okay. toho hotelu samozřejmě. To, no ja. Jako, to zase A tak tak, tak no. ale vlastně jako nic prostě. Ráno okay. jako stát a pak zase večer přijet. No. <laughs> no, tak jsme na konci no, jsme na konci. to tam nějak takhle to tam na, jo musím. v pohodě úplně je to 208 208 to 208 jo, to je hodně 208 za náma 209 před náma jo. tak hezký ván, velikonoce ne máš jste měli no je no, pondělí dneska, jo, tak dneska pohodě, je pondělí velikonoční pomláska už je za ní teď už no, pokud to vydáme včas tak ještě pomláska se, se chodí když to vydáme v 10 tak vám můžu popřát všechno po To je tak do 12, ne? Se to drží. Jak se to drží u vás? Do 12? A jdete s kukama? Jo, asi nějaký po jako, ale jenom doma asi. Jenom doma? Co ty? Jsem z Proseku a Petrovic, tam se fakt nekoleduje na sídlišti. Ani jako holky? jako Symbolicky nějak? Já... Prostě, možná je to na jiných sídlištích jinak, ale na Proseku a v Petrovicích se fakt sídle Nebo jako ne, že by mě rodiče někdy jako dítě nevyhnali, ale bylo to mega když objíždíš. Jo, taky nemám rád. No. Obří, prostě ale 80 paneláky ví, ve výtahem a prostě jo. zvoníš na lidi a nikdo jako ne, dělá kraslice. To zvoná, já, to, já, to taky já, jako... jsem vyrůstal jako na, nebo na vesnici, mám babičku, měl jsem babičku na vesnici a tam jsme chodili každý den to, to nebo každý, každý ty, to pondělní to a to bylo super, to jsme fakt jako celou, celou, celou jo, vesnici. Jo, na vesnici jsme se tam to nepili, že? když jsme byli jako malí děti, jako když jsme se spoustu lechtí. vajíček a no, jako, mám to hezké vzpomínky a nějak jsem to nebral nějak jako agresivně, jak se dneska řeší hodně. Ne, váska, no dneska, jasně. Tak jako, ne, rozumím tomu. Ne, doksi k tomu. Ty vole, vlá. ukončete to, ukončete to. Tak jo, pískej konec. Nebo jenom si jí dovolil, aby si sundala brejle. Mějte se hezky. <laughs> tak se <sami> mějte, čau. <laughs> čau.